Děkuji. Co čekat od zápasu vlastně Esuby s Inside Games? I z toho důvodu, že třeba Esuba teď má tam tu výhodu toho, že měla nějakou hodinu, hodinu a půl pauzu, když to Inside Games prakticky půjdou jako ze zápasu do zápasu. Může to hrát nějakou roli v myslích a vlastně i v tom výkonu těch hráčů? Co vím třeba z okolí hráčů, tak právě když si udělají tu hodinkovou pauzu, nebo jakkoliv už je dlouhá, delší než půl hodina, tak právě se dívají třeba na zápas toho druhého týmu a nerozehrávají se. Což je naopak na škodu a právě druhý tým, který zrovna dohraje, tak je rozehraný. Uvidíme to hned v prvních kolech, jak tento faktor bude hrát roli právě u týmu Esuba. Nicméně, jestli to nějak dále působí na psychiku, jestli si někdo dál odpočne. Myslím si, že hráči jsou zvyklí hrát několik zápasů za sebou a jestli to přinese výhody, museli bychom se zeptat každého z hráčů, ale z mého pohledu je to spíš kolikrát na škodu. To si možná můžeme nechat do pozápasového interview. Každopádně, Vojto, ty máš zase na plánu elektronickou tužku, kterou jsme totiž, mám. Nebo já jsem jí opomněl, řekněme si to na rovinu, po tom prvním zápase, tak já tě opět zase poprosím, jestli se přesuneš za svůj pultík. A ty si nám chtěl ukázat, jestli si dobře vzpomínám to, jak se Esubě nedařily některé situace v prvním zápase s Kryptovou. Je to a tak. Na co by si měla vlastně dávat pozor tady v tom dalším mači, který přijde za pár minut proti Inside Games? Tady můžete vidět přesně to, jak se v podstatě v situaci 3v4 Esuba už nemá kam dostat, protože já, když si to zkusím stopnout a přehrát znovu, pokud mi to půjde, tak tam se stala jednoduchá věc, kdy tady je ten site v podstatě odříznut a tím, jak tady vypadla bomba, tak pro hráče Esuby byl obrovský problém se vlastně v rámci mapy Inferno do toho dostat zpátky. Já se pokusím to přehrát znovu a budu se modlit, aby to fungovalo. Not like this, not today. Tak nevadí. Ale abych to právě vysvětlil, tak tady vidíte čtyři mrtvolky hráčů Esuby, které jsou vlastně jako vše vypovídající. To znamená, Esuba chtěla jít na Ačkový side, měla na to nachystaný zajímavý executive setup v klíčovém kole, protože to bylo za stavu 10-13, oni mohli snížit na 11-13 a mohlo se vlastně jít do dramatického finiše, protože finance u Inside Games nebyly nic moc prakticky, u Kryptovy nebyly nic moc. Nicméně to, jak Esuba hrála přes ten short, respektive přes ty API, jim tam vypadla bomba a v tu chvíli bylo prakticky hotovo, takže to je jenom tak na dokreslení vlastně toho, co se bohužel stalo nešťastného v kole, které mohla Esuba zvládnout a tím, že by to bylo 11-13, tak by to bylo o to 11-13, tak by to bylo to zajímavější. Ok, já ti děkuju za ten rozbor. Rovnou zůstaneme u mapy Inferno, protože to byla mapa, nebo jedna z map, kterou Inside Games chtěli hrát. Takže znova, právě si teď říkám, který mapy nás budou čekat, protože my bychom každou chvíli měli mít k dispozici mapy, které si týmy vybrali, Piky a Bunny. Tak jako, co si myslíte, že přijde? Teď ještě si to řekněme normálně z čistý vody, dokud to nevidíme, tak si typněte, co se bude hrát. Mirage Inferno. Podle mě. Jsi docela kolegiální, že to nasypeš hnedka tak jako no, první, ale v pohodě, dobrý. Já jsem se tak zamýšlel, podíval jsem se na své poznámky, tak jsem si říkal, ne, dobře, já to nechám na Izabel Klučinu podrobnou analýzu. Já si myslím, že Inferno rozhodně uvidíme, co bude další mapa. Nebála bych se té Miráže, nebála bych se rozhodně jí zvolit, jestli... A už tam skáčou bany, vidíme, že Ancient logicky asi. Jestli Decider jde over. Už jsem se bál ten Dust 2 tam u těch Inside Games mi nějak nevycházel. Už jsem si říkal, že mám špatnou predikci, což se nemůže nikdy stát. No, pohoda. Okay, takže... Pohoda, jsem to vystřel ještě tady z paty. Ale víš, co je zajímavý? On tam byl Ancient, ale on to byl Nuke, tak nevadí. Každopádně... Ancient Decider, okay. To je docela překvapení. Aspoň nějakou predikci si trefil a dostal ty mapy. Trefil, no. Takže už se dostáváš z 50 na 50 na mnohem lepší procenta, takže v pohodě. Okay. Ne, já jsem se tady totiž podíval na poznámku, kdy vlastně tuhle neděli, jestli se nepletu, tak Esuba vlastně v Saska E-League porazila Dynamo Eklot 2-0 a hrálo se přesně na Miráži, kterou vyhráli 25-22 a na Infernu 16-12, takže Esuba tam hraje velmi často i v SA, takže ono to jako smysl dává, no, myslím si, že jako Esuba šla pro takovou klasiku, možná se trochu bojím o to, jako aby to nebyla až moc klasika na úkor toho, že vlastně jako, kdyby tam vyzkoušeli teď přeženu Vertigo, ten Ancient, kdyby si pikli, tak bych jako jim dával větší šance proti Inside Games v tom smyslu, je to víc strategičtější mapa, nemůžete tam úplně jako blázním jenom tak pobíhat, nebo jako můžete, ale otázka, jak moc to bude fungovat. Teď právě se to není až moc velký default pro Inside Games.
Jak jsme zmiňovali právě u minulého zápasu, předtím než jsme začali, kdyby to byla Miráž, tak bychom se mohli obávat právě toho, jak je hra už mířená dost na AIM a tímto specifikovaná. Ale já bych se ze strany Esuby toho nebála za stolik. To jako ne, to si myslím, že 2-0 Esuba, ale no teda... Já možná ještě se navážu na to Vertigo, který jsi tady zmiňoval. Já nevím, možná mě vyvedete trošku jako z omylu, ale já mám pocit, že tu první polovinu sezóny Esuba Vertigo pikovala docela často, ne? No, bylo tam. Teď se tomu trošku jako chlapci brání, tak... A ona konec konců ho teďka hrála i ve SEI, akorát tam dvakrát teda prohrála, tak se možná... Tak možná to je ono, to je možná ten důvod. Se možná nedivím, protože tam jako vlastně nebylo to 16-9, 16-10, takže... Okay. Každopádně mapy Inferno a Mirage, jasně, klasika taková, ale co čekat od toho Ancientu? Tam, kdyby, samozřejmě je to Decider, takže musíme to brát jako takovou hypotetickou možnost, až tuto, že, jako, to, že Inside Games uspějí aspoň na jedné mapě. Ale ty mapy tomu nahrávají, proč by ne? Tak jak by mohla potom vypadat i hra na Ancientu? Protože tam asi se to trošku rozpadne tím, že oni nemají tolik nahráno spolu. Já jsem zvědavá na to, jak budou mít obě strany nahrány Ancient, protože přece jen to není mapa, která by se úplně standardně hrála, není úplně v tom basic map pool, jak se takzvaně říká. A přece jen i od toho updateu nám neuběhl takový čas, aby mohly být všechny týmy sehrané na tuto mapu. Je tam hodně otevřený mid, hodně poziček, kam si můžou stoupnout, hodně zákoutí. A právě to dělá z té mapy docela CT mapu, i když potom updateu bychom mohli říct, že ne. Jako v pár zápasů na světové scéně nás vyvedlo trochu z míry, kde tam jako tý side ničeho nic vyhrává 1-4, jo, takže těžko říct, no já bych na to byl jako sám zvědavej, ale asi bych jako ve chvíli, kdybychom šli za stavu 1-1 na Ancient, tak Inside Games jako bych odepsal trochu, no. My tady opět se podíváme na kurzy o typ sportu, ale ještě k tomu, než se dostaneme k nějakému většímu, řekněme, popisu toho, co jste si a jak jste si vybrali, tak jaká bude predikce toho vítěze Esuba Inside Games? Kurzy docela jednoznačný, stejně jako předtím. No, tak na tu BO3 asi to jako odpovídá. I potom vetu bych jako vlastně řekl, hele, Inside Games prostě můžu asi uhrát jednu mapu, ale obávám se, že 2-1 by to pro Inside Games být nemělo, ale nechám Izabelku klidně na ten detailnější kurz. Na detailnější kurz 2,5 na mapy, já si myslím, že ji uvidíme podle mého, jestli Esuba bude rozhozená z prvního zápasu, jak už jsem říkala. Do této doby na ně nebyl kladený žádný tlak, jak oni sami zmínili, ale teď by to mohlo zahrát určitou roli a právě i z pohledu Inside Games, když teď viděli, jak hráli proti týmu Sampy, takže se toho dočkat popravdě můžeme. Jo, a ještě jsme tam viděli Mikyho. Tam byli Killy, přesně tak. Já si myslím, že Mikey zase předvede jako velmi nadstandardní výkon, který v jeho případě vídáme ty poslední zápasy, co Esuba hraje hodně často. Ten pick je hodně jako takový jako nečekaný, vlastně Blogis o tom mluvil v tom rozhovoru, kdy říkal, že na základě Vatemaxova tweetu šli tryouti, což mi přijde vlastně jako boží ve výsledku. Potom jak to funguje a vypadá, takže tam se... Otázka je, pro koho je to boží, není to možná jako výhoda pro Vatemaxe, že se tady z něj stává nějaký scout tuzemský scény? To je otázka. Když sledujete, co tweetuje a podle toho si vybírejte hráče, je to jako skvělý. No tak myslel jsem to pro Esubu samozřejmě, že to zatím je skvělý. No, takže já si myslím, že ten bude performovat velmi dobře. OK, no tak uvidíme. Mám to tipnout celý? Chceš no celý samozřejmě, nečinout? Já jsem si chtěl dostat k tomu, když už jsme tam měli mapy, i hráče, kterýho si třeba vybrat a kterýho sledovat, tak konkrétní výsledek, no. Jako mapy nebo první mapy, nebo myslíš celku? Můžeš jako oboje ti dám, nemám problém. Jako já taky ne, já spíš myslím, co bych chtěl jako zahájit první. Možná bych začal tou snažší. Tam tím... začneme už za bloky, jakože má přednost nebo mám? Ano, taky, ale začněme nejdřív typem, jak skončí celý zápas, jaký to bude výsledek, jestli to bude 2-0, 2-1, 0-2. A potom se dostaneme k těm tvým oblíbeným jednotlivým mapám, to bude ještě větší. Tak jak už jsem říkala, myslím si, že se dostaneme na 3 mapy, ale bude to ve prospěch Esuby. Takže 2-1 Esuba, jo, říkáš? 2-1 Esuba. 2-0 Esuba, úplně v suchém triku, a pokud ne, tak si myslím, že by se, jako fakt si myslím, že... Počkej, 2-0 Esuba. Jo, 2-0 Esuba, jo. Jako nemyslím si, že by prostě Esuba tady měla zaváhat, pokud chce konkurovat týmům v tom, aby se vůbec dostal na jako main typ sport CSGO Praha, protože přece postupují tam dva týmy, Krypto a podnešku ukazuje, že by tam chtěla konkurovat, byť co si tak pamatuju, tak ona pokud se nepamatuju, tak na Bratislavu měla takový nájezd, kdy vyhrála vlastně v close kvalitě první VO1 a pak nepostoupila, takže tam jsem s tím opatrný, ale jo, já si myslím, že Esuba tady prostě všechno musí hodit za hlavu a měla by to být 2-0 pro ně.
Jasně, ano, to jsou takové ty očekávané věci, ale mně se líbí to, musíme zmínit ty tvý predikce a ano. Myslím, že tam byl nějaký docela pěkný kurz, něco kolem dvou na ty tři mapy, takže to se vzhledem k tvýmu typování a úspěšnosti je docela jako dobrý. Ale počkej, tak ještě pojďme na ty mapy. Na mapy, jo? Na první. Jak budou tak první mapu výsledek. Tak jak typuješ ty, že to skončí? Jseš u toho 2-0. Tak... Bude to těsný? Nebo 16-12, 16-8. OK, dobře. To si zapiš, protože já to zapomenu. Já si to musím napsat, aby jsme potom věděli, jak to typuješ, protože tohle je jako úplně na tom to nejdůležitější tady na celém večeru. Vyhodnocovat tvoje typy. A Izabel, ty to typuješ jak? Protože ty máš tři mapy, takže ty to máš něco ještě těžší. Já to mám skvělý, tak já bych řekla, že Mirage bude ve prospěch Inside Games 16-13. No se začíná na Inferno, ale že? Řekne. Začíná se na Inferno. Ano, ano. No, na tobě to tam přeskakovalo, ale radši se víc. Dobře, tak já půjdu postupně, tak no. Tady Inferno, 16-11, tam už bych si taky stále nebyla a Ancient... Nebo? Ona nebo? Musí někdo na nějaké mape říct Inside Game. No právě. No? No ne, právě tu Miráž. No Miráž je dobře. Miráž bych ji přesoudila a Ancient, tak to bude větší přejezd od Esuby. Myslím si, že Inside Games nebudou tak sehraní na tuto mapu, aby dokázali konkurovat týmu jako Esuba. OK, tak jo, tak já děkuju tady za vaše tipy, uvidíme, jak se to vyplní. Každopádně od nás je to všechno. My teď přidáme slovo naší nové komentátorské dvojici, kterou je Bananides a Koty. Tak si užijte zápas a za chvíli se opět vidíme. Snad to nevystydlo. KFC patří ke hře. This is the objective that's gonna make the difference. By a single ticket. Oh! They can't make it. Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ. A nebo si víc na telefonu, než v samotném ději. Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. S největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů. Hezký podvečer vám přejeme z Vodafone Playzone Arény a vítáme vás u vlastně už vyřazovacích soubojů, které nás tuhle chvíli čekají a hned ten první tam jednomu týmu může jít opravdu o všechno. Respektive oběma týmům půjde o všechno a uvidíme, který z nich si už po prvním dni bude muset v úzovkách balit kufry. Inside Games a Esuba, losers matchup v téhle skupině. Možná po tom úvodním zápase, kde mnozí favorizovali SUV naproti Kryptovi, tak je to drobné překvapení toho složení, ale opět to připomíná, jak vlastně extrémně vyrovnaná ta uzavřená kvalifikace o ten hlavní event. Tipsport CSGO Praha vůbec je. No uvidíme, jestli SUV opravdu dokázala tak nějak regroupnout svoje síly a více se soustředit na tenhle zápas. Přece jen ta pauzička tam byla, Banane, jak si myslíš ty, že může případně ta pauza nějakou tu hodinku a půl ovlivnit Esubáky. Pro tak zkušený tým a pro tak zkušené hráče, jako jsou právě borci na straně modré krve, by to mělo být mentální reset v úzovkách povinný. Co si budeme? Esuba trošičku ztratila z té své síly, už to není úplně ten nejsilnější tým, který u nás máme a na prohry už by mohla být trošičku zvyklá, obzvlášť v takovýchto případech. Byla to BO1, nepovedla se jim jedna polovina, těžko se to potom dotahovalo a asi možná už si tak nějaký v hlavách říkali, dobrý, je to prostě úvodní zápas, stejně bychom museli hrát nějakou tu BO3, proč si nezahrát rovnou dvě. A proč se nevyřádit třeba i na nějakém tom slabším soupeři? No,
upřímně, ne nějak dlouho to vypadalo, že by museli nutně hrát proti Inside Games. Mohli jsme vidět ten předchozí zápas, ve kterém Sampy museli opravdu přidat možná i trochu více, než sami očekávali do toho zápasu, a nakonec se jim to podařilo. A právě Esuba, tohle je zápas, ve kterém by měla potvrdit svoji kvalitu. A tady se nechci nikoho dotknout, ale pokud tento tým nedokáže přejít přes Inside Games, pak nevím, co by chtěli dělat na Tips for CSGO Praha. S tím musím jedině souhlasit, ono Esuba už se vyřádila v rámci těch BO jedniček dost, viděli jsme přeci jen poměrně vydařenou cestu napříč těmi různými qualifiery o Major RMR, no a v tuhle chvíli tak BO 3 je formát, který sice hráli nedávno nějakých těch 20 dnů zpátky v rámci uzavřené kvalifikace na CCT, ale zase nebylo to nic 100%, ale přeci jen pokud si vezmeme to obsazení turnaje, tak možná z Inside Games ta úroveň jednotlivých týmů zase není až tak stejná a přeci jen asi tam měla Esuba o něco výraznější konkurenci. Rozhodně to ale neznamená, že by právě Inside Games nemohli překvapit. Bude se hrát Inferno, kterém právě Šinky v rozhovoru zmiňoval, že je to mapa, na které si třeba i proti týmu Sampy věřili, a rozhodně je to něco, co případně i je může poslat do vedení. Miráž, to je navíc taková ta, řekl bych, typická face-in mapa, která jí může taky sedět. Ale je to mapa, která dlouhodobě sedí Esubě. Je to jedna z těch map, kterou se oni mohou opřít, a to nejenom u nás, ale možná pak specificky pro ně. I v Evropě vy sami můžete i nyní vidět posledních 5 zápasů a jde vidět, že Esuba to má opravdu jak na houpačce. Je schopná opravdu zahrát jak vyrovnanou hru, tak si pro sebe připsat vítěznou sérii a klidně nezískat ani mapu. Tohle je prostě definice Esuby posledních, já nevím, řeknu třeba 4-3 roky možná, co tohle můžeme vidět, a je jedno, jakákoliv sestava právě Modrou krev reprezentuje. Zkrátka a dobře, málo kdy vidíme Esubu v úplném útlumu nebo v nějakém velkém laufu. Teď se to možná mohlo zdát po té výhře nad týmem Dynamo Ecology, že by konečně mohli najít tu svoji identitu, ale zase první utkání zde v té uzavřené kvalifikaci jim možná trošičku otevřelo oči. Je to tak, třeba Pechen, který byl to ústřední postavou v rámci souboje s Dynamem Eklot, podle mnohých, co jsem tak zhlížel ty reakce, tak nebyl úplně ideálně rozstřílený. Teď se dívám na ty výsledky proti Alternate Attacks, možná... To bude... To je... Jestli to není 16-ková soustava, nechci se dotknout žádného matematika, já totiž nevím, co to znamená, tuším, že to asi bude spíš 0-16. 16-1. OK. To je lepší než 16-0 dokonce, bych řekl. Je to tak, a právě proti týmu, jako je Alternate Attacks, poměrně přívětivé skóre. Je to tým, který rozhodně má co nabídnout. Ovšem ty zbylé výsledky nejsou nikterak přeci uspokojivé. Když se podíváme na tu historii, OK, byla tam remíza z DTG, ale ty týmy, které jsou, řekněme, v té vyšší pozici na naší scéně, tam ty zelená čísla prostě pro Inside Games nepadají. A ono se to potvrzuje už delší dobu. I v rámci E-League, tak ty poslední sezony právě Inside Games patří mezi outsidery, a tak to je vlastně na všech tuzemských turnajích. Když se podíváme však třeba na loňské mistrovství České republiky, tak tam ještě tehdy pod organizací Glor tato drobně obměněná sestava přeci jen byla takovým objevem sezony od té doby, vlastně se začátkem sezony 2022, ale ty výkony nejsou přeci jen nikterak přesvědčivé. Tehdy ještě za Glor excelovali především v druhé kůlize, to ještě kůligy existovaly, ti z vás, kteří si pamatují právě ty předchozí ročníky. A právě po tom postupu mezi tu smetánku se tak nějak tradovalo, OK, a co teď? Teď jste opravdu v té opravdu vyšší lize, teď jste mezi těmi ostrostřelci a můžete se ukázat. Tam podle mě přišel takový ten trochu pád na tvrdou zem pro Glor, kteří si říkali, nebo kteří si možná i mysleli, že by mohli s tou naší top špičkou držet krok, ale bylo vidět, že tam je výrazný rozdíl, že tam prostě ještě něco málo schází, a tak přišly nějaké změny, přišel přechod také pod novou organizaci, kde se stále hledal ten ideální hráč, který by ten kádr doplnil, docházelo tam k častým změnám, ať už řekněme z lidských důvodů, z osobních důvodů nebo z jakýchkoliv jiných. Inside Games pořád ještě podle mého nenašli tu úplně ideální sestavu, a přestože jsou na to domácí týmy zvyklé, pokud dlouhodobě měníš hráče, málo kdy najdeš herní pohodu. Teď už ale začátek první mapy dnešní, první BO3 série. Esuba a Inside Games půjdou do toho pistolkového kola v tom gardu, kde Esuba bude bránit úvodní 15 kol a budou mít co napravovat oproti té defenzivní straně.
versus tým Kryptová, tak mají leco se lepšit. No a uvidíme, co tady předvedou Inside Games, případně za ten útok. Vidíme tam nějaké ty dualky na Mikeym, tak třeba právě on tam up close na tom banánu bude chtít rozjet nějakou tu kovbojskou show. Připomeňme si, že tohle je právě ta polovina, ve které Esuba výrazně ztratila v tom prvním zápase a právě v tenhle moment by do toho měla začít šlapat. Pokud jim ani tady defenzíva nebude fungovat, může to být pro ně opravdu veliký vykřičník. A znovu připomínáme, Inside Games v tomhle utkání mohou prakticky jenom získat. To Esuba je teď pod velkým tlakem, protože ta nyní potřebuje vyhrát dvě BO3 za sebou, aby se kvalifikovala do hlavní části. Uvidíme, co bloky stane na tom balkonku, nakonec Peching, který mu tam pomáhá, dokonce Mikey Benchas se získal další kill, tentokrát na midu. No a poslední Shinky, ten tady asi nemá úplně nějakou validní šanci na úspěch. Levy, který tam ukončí, a zatím už čtvrtý nejlepší střelec na tomhle turnaji, v téhle uzavřené kvalifikaci, tak dal za úvodním kolem takovou sladkou tečku pro Esobu. No nicméně, teď je to třeba samozřejmě potvrdit a bude tedy proti čemu, protože nebyly by to české týmy, kde by nestráceli proti takovýmto bajům, jako jsou Deagle a podobně. Nikoho by to asi zase tak moc nepřekvapilo, to je pravda, ale na druhou stranu tady Esuba teď proti sobě nebude mít tuhle investici, přeci jenom ta ekonomika je neúprosná, i pokud hraješ za T-side. Pokud nepoložíš bombu, pak ten first buy prakticky nemůže přicházet v úvahu, protože hodně tím riskuje, že ti soupeř uteče hned v úvodu celé poloviny. A přece jenom tohle je dost vyrovnaná mapa. Tady opravdu můžeš dovolit to jedno kolo počkat, protože máš dostatek času a máš dostatek příležitostí k tomu, aby si v rámci celé té první poloviny, i když si třeba na té méně preferované straně, která na téhle mapě se neustále mění v rámci mety, v rámci preferencí jednotlivých týmů, v rámci preferencí jednotlivých hráčů. Stále se o tom bavíme, je to CT sided, T sided a v mapě Inferno na to nikdy nebudeme mít mimochodem správnou odpověď, protože co jiný tým, to jiný přístup a to je potřeba nenadále zmiňovat. Esuba mezi tím pro sebe bere ten druhý bod, proti pistolím to nebyl žádná velká překážka a i druhé kolo za sebou je to mimochodem bez ztráty života. Hovořil si o přístupu, dosti zajímavé teď bude sledovat, jak Inside Games, kteří mimochodem zatím nezískali v té úvodní dvojici kol jediný kill, budou přistupovat právě za tu teroristickou stranu. Vidíme tam agresi dvou hráčů směrem k banánu, okamžitá výměna utility, pomocí které si Esuba bude chtít případně nahnat ten čas, nicméně to bídek, který byl tím up close molotovem donucený dopředu, velmi rychle vytradován po tom, co tam sesla k zemi Levyho. Uvidíme, co Mikey, protože ten tam nakonec přeci uzme ten Kalašnikov, nicméně ten deep nade směrem na dřeva mu vůbec nepomohl a za situace 4v4 tak obě strany tak nějak sklidňují svou hru, ale vypadá to, že Inside Games přeci jen budou proaktivní minimálně, co se skoro týče v rámci právě té midové pozičky. Pechy nicméně velmi dobře vyflešován Lukem a okamžitě nám nachází ten kill, nicméně je to monster, který tam právě na Pechina odpověděl a v tuhle chvíli tak se bude muset tak trošku potit Mikey na Bčku. Tam to bylo milisekundové, když ten smoke už vyprchával, aby se Mikey ještě dokázal dostat pryč, tam mohl přijít velice rychlý kill, ale to neznamená, že ten nemůže přijít hned zápětí. Mikey píkuje dobrou hráčů, připomeňme, že má pouze polovinu životu. Tohle hečko by ještě mohlo výrazně pomoci monster na 620 HP a o 20 méně má navíc ještě Shinky, to samozřejmě hráči jsou by v tuhle chvíli neví. Blukis možná spatřil teď jednoho z hráčů, že se skáká přes tu jedničku. Nicméně to by mělo být také potvrzení především toho, že všichni hráči už se nachází právě na tomto sajtu a je to právě Blukis, který pro sebe bere hned úvodní kill už v retake situaci. Bomba už totiž na Bčku začala tikat. Monster, který je velmi limitován, co se těch životů týče, tak ale nachází alespoň ten jeden trade na Luka. V té 1v2 to ale bude mít extrémně těžké. Blokis, který navíc vypomáhá Mikeymu alespoň takhle s kusmotím flashem, no a nakonec přece jen přesnější aim pro tohoto mladého slovenského střelce, pro kterého právě ten dnešní první zápas byl, řekněme, velmi speciálním. Kryptova byla tou organizací, kde se dokázal Mikey nějak dostat do povědomí, případně fanoušku tuzemské scény. No a teď jim to bohužel právě jeho bývalý, řekněme, zaměstnavatel natřel, no nicméně ta motivace uspět v těch dalších zápasech bude rozhodně i u něj velmi vysoká. Vzhledem k tomu, že myslím si, že všichni se shodneme na tom, že by se Esuba právě s Kryptou měla utkat ještě jednou. Toť otázka. Být to utkání vítězů BO1 dá se argumentovat tím, že Kryptová pořád má co předvést a přece jenom Sampy nevypadaly dneska úplně 100%. V tom dlouhém souboji
by to možná i Sampy mohli zvládnout. Hele, upřímně, za mě to utkání vítězů nemá favorita. A já si nemyslím, že je tak jednoznačný, že Esubu s Kryptovou v tom rozhodujícím zápase uvidíme pospolu. A to ne, protože bych si myslel, že Esuba teď prohraje, teda nutno podotknout. My se tady ale dostáváme do čtvrtého kola, ve kterém už nám také přichází první výměny názorů, tentokrát opět kde jinde než na tom banánu. Trochu musím říct, že to bude hodně důležitá část, především v podání těchto dvou týmů, které skutečně ten banán nedávají opravdu šanc zdarma. Můžeme to vidět už několikáté kolo za sebou. Mně se líbí, že Mikey, nakolik je to vlastně nejméně zkušený hráč celé té sestavy, je dosazován právě do téhle pozice, kde je na něm tak velká odpovědnost, kde není tak těžké udělat chybu, udělat jeden zbytečný krok a může to tvůj tým stát celé kolo. Přece možná tady je vidět, jak opravdu věří Suba tomuto střelci, který rozhodně nepatří mezi žádná ořezávátka a během svého stále relativně krátkého angažmá tak ukazuje, že přece jen se na herním serveru umí pohybovat. Přece jen ty hodiny a zápasy, které má odehráno, třeba i na té faceitové úrovni, tak je něco, co třeba někteří hráči tady prostě nemají ve svém portfoliu a ukazuje se opravdu, že Mikey může být jeden z těch dobrých píků právě pro Esubu Pechin, který tady si s píkem Shinkyho poradil bez výraznějších komplikací, tak už nám to posouvá na stav 4-0. A právě ohledně Mikeyho chtěl jsem ještě navázat, když jsem sledoval statistiky v rámci ESA, jak se Esubi vlastně vede, tak to byl právě Mikey, který tam dokázal kouzlit z granáty a vlastně velmi dobré statistiky, které tento hráč předvádí, i co se té support práce týče, tak si myslím, že mu jdou jedině k dobru. Takzvaný kompletní hráč, minimálně veškeré předpoklady k tomu skutečně Mikey má a uvidíme, nakolik se podaří týmu Esuba rozvinout ten jeho potenciál a jestli on bude právě tím chybějícím dílem do té skládačky. Samozřejmě přibylo ještě jedno staronové jméno, kterým je Lukon, my ale mezi tím sledujeme čistku v podání Levyho, 4 fragy, které tam přišly právě tomuto borci, ale nemůžeme to zase tak moc opěvovat, nebylo to proti Fullbuy, takže to samozřejmě nepočítá, ale pro Levyho určitě také, jo. Vylepšení i jeho statu byl tak jediným, který tady ještě čekal na nějaké to větší kolo, řekněme, ale vypadá to, že i on, když dostane tu příležitost, tak dokáže vyniknout. A konec konců Levy je také jeden z navrátilců do Esuby, je to hráč, který má určité renomé na té naší scéně, přesto však ale nikdy za mě nepatřil mezi ty úplně tip-top hráče, i když málo kdy mu tomu skutečně chyběl jen maličký kousek, aby mezi ně byl právě řazen. Tentokrát si připíše ace. 5 killů, 5. kolo, Esuba zatím v jednoznačném tažení. Vypadalo to velmi těsně, když tam Levy už opravdu blikal na tom naprostém minimu životu nakonec, ale přeci jen ace, který tady přichází. Zatím jediný ace v téhle sezóně, minimálně co se SA týče, tak nastřílel v dresu Esuby právě Mikey, tak teď je to Levy, který s touhle, řekněme, slávou pokračuje ve stopách svého spoluhráče i v rámci uzavřené kvalifikace na Tipsport CSGO Praha. No a zatím velmi dobrý výkon, který tady Esuba ukazuje. Přeci jen výsledek 5-0, poražení několika Fullbuyů, to se samozřejmě hodí, ale další nebezpečný nákup týmu Inside Games je na světě právě v rámci kola 6. A znovu, je to velmi zajímavá aktivita právě kolem toho banánu. Teď šikovný boost, který tam výdymu přinese, alespoň ten open kill. Nicméně Pechin okamžitě srovnává sice na jiné části mapy, nicméně v tuhle chvíli už to bude 4v4, stále však platí takový ten úzus, že za toho smírného stavu tak většinou opravdu ta teroristická strana má výhodu. Aktuálně to můžeme ostatně sledovat i na rozložení minimapy, kde Esuba hraje v takovém tom typickém rozložení 2-2. Minimálně tak to se může jevit, nicméně lurkující Pechin tam už přichází v mezičase o jednoho ze svých spoluhráčů na Bčkovém sideu a jeho tempo tak bude muset zrychlit. Stejně tak na ten případný push Bčka reaguje i Luko. No a v tuhle tu chvíli tak ne, že by šli vyloženě hráči Inside Games doplných, ale bude to přeci jen o něco početnější obrana, než kdyby byla pouze na blogy, se by právě Levy získala ten první kill, nakonec to celé i dokončí Baron Luko. No a je to 6-0 a ve skřínce tak Inside Games už pomalu, ale jistě pije kanárek.
Ani Luko, ani Vlogis nebyli pod tou salvou veškerých granátů, vidíte jenom na malou chvíli pod jakýmkoliv tlakem pro takové hráče, je to poté absolutní desert, na kterém si mohou smlsnout a taky, že si svoje teřichy naplnili. Esuba tedy v šestikolovém vedení Inside Game, zatím za těch úvodních šest kol, možná s výjimkou té minulé situace, neukázali ani náznak toho, že by tady měli zatím svému soupeři stačit, ale víme, jaké to v Counter-Strikeu bývá. Někdy stačí jedno kolo, kde se ti povede absolutní šílenost. A třeba i s těmi pistolkami najdeš nějaký úspěch, ale dokud Esuba bude takto sebevědomá, takto přesná, bude to pro hráče Inside Games velice složité. Vlogis i Pechin začínají být neřešitelným problémem v oblasti toho áčkového hauzu, no a tohle umím si představit, že spousta hráčů by dokázala zahodit, Mikey mezi ně ale nepatří. Jednoduchý double kill, dovolil si takto proběhnout celý banán. Tohle je ukázka jedné jediné věci. Esuba tady odmítá ztrácet Inside Games čas. Možná s podivem, že minimálně už hned to tempo první poloviny je tak jasné pro Esubu. Právě Shinky v tom rozhovoru, musím to znovu připomenout, zmiňoval, že Inferno je tou mapou, na které přeci jen jsou poměrně konfidentní a opravdu nečekal jsem, že třeba až tak problémové pro ně bude zahrát tu teroristickou stranu. Pokud jsem čekal právě mezi tím tandemem map Inferno Mirage, že někde Inside Games budou dominovat, tak je to právě Inferno. Ale vzpomeňme si třeba na více takových těch pack style týmů, které prostě, když hráli takovou, řekněme, tu faceitovskou té stranu, tak jim to proti těm naučeným setupům často nevychází. Potřebuješ tam v takové situaci někoho, kdo to prostě rozstřílí na maďaru a tady se zatím z Inside Games nikdo vyloženě nechytá. Jejich součet killů po 7 odehraných kolech je v celkovém týmu 9. To je opravdu tristý stav a podívej se, jak ty pullbáje vypadají. Hráči nabíhají bez podpory, ukazují záda odkryté části mapy. Levy možná dostane odchyceno a tohle už jsme několikrát viděli. Mikey prostě zasmoukuje, bude kupovat ten čas, opět se do akce, tím pádem by měl dostat Pechin, který by měl být tím většinou rotujícím hráčem v takovýchto situacích. Obzvlášť pokud Vlogis má stále za sebou Luka, který v mých očích je pořád co se supportící práce, jedním z nejlepších hráčů, kterého u nás vůbec kdy máme, protože on to má všechno naučené, jemu nemusíš vůbec nic vysvětlovat a hlavně s Vlogisem se velice dobře zná. Něco málo už spolu odhráli, jsou na sebe relativně dobře zvyklí, tohle je kombo, které nechceš od sebe dostávat, no a Pechin, který prostě už v té subě se zapracoval právě na tu pozici toho Enkra, tak tohle je přesně to, co jemu vyhovuje. Dokáže v tuhle chvíli ještě pomoci Mikeymu udržet ten banán, což jen a pouze kupuje čas pro Esubu. V tuhle chvíli 32 sekund do konce kola a Inside Games musí teprve začít svoji exekuci. Vlogis, který navazuje tady právě na Skora a tohle bude jednoduchý kill směrem na monstra. Shinky tak na strašně nízkém stavu životu, taktéž padá k zemi právě Luko. Vytvořil výborný tandem s Vlogisem, tak jak si zmiňoval, tak si dokázali rozebrat i tu poslední trojici fragu a Esuba zatím nezastavitelná 8-0. V tuhle chvíli výsledek, za který by se nestyděli možná ani Sinners, přeci jen ti na tuzemské scéně tuším loupli 1-16-0, ale Inside Games to nebylo. Byl to jakýsi mix, možná Outsiders 23 nebo někdo takový, možná Orde Samurai právě v rámci toho onlineu, který jsme tady měli taktéž možnost sledovat v rámci naší, řekněme, Tip Sport CSGO Tour. No a v tuhle tu chvíli tak Esuba má velmi sympaticky nakročeno k nějaké té pořádné, řekněme, raketě, co se výsledku týče, a hlavně to bude právě obrovský morální boost, jestliže vyhrajou tu úvodní mapu za jasného výsledku. Zase ta práce Mikeyho na banánu, ten kluk se prostě nebojí vůbec ničeho. Ano, možná očekává, že tam je nějaký ten slabší nákup, ale na druhou stranu Esuba tady nedělá nic světoborného, kromě toho, že prostě hraje s absolutním sebevědomím. Zase kompletní kontrola banánu, což samozřejmě pomáhá té defenzivě na tom áčkovém sajtu proti tomuhle nákupu, už by to teď nemělo být zas tak těžké zastavit. Samozřejmě stačí jen a pouze, aby třeba Vlogis netrefil jednu ze svých ran a už by to mohlo být mírně problematické, ale dokud má opravdu u sebe pořád Luka, neměl by to být žádný problém. A vidíte, že tak se děje, Luko zase pro sebe bere double kill, Mikey tady trošičku teď zaspal na tom flanku, nicméně to ničemu nevadí, protože zase je tady náš zmiňovaný Luko a ten zatím hraje stejně jako celý jeho tým naprosto precizní mapu. 9-0 pro Esubu a zatím stále žádný náznak úspěchu pro Inside Games.
Právě Askor, který tam byl jako poslední naživu, sice ukázal právě v rámci overpassu proti Sampi, že s Deaglem mu to střílí. Bohužel tenhle zápas je i pro něj jakoby noční můrou. Zatím jeho přínos, co se jednotlivých killů týče, tak je takřka nulový. Když se podíváme do statistik, které nám budou za malou chvíli nabídnuty, tak stále uvidíme, že je to 0-9 od Askora a to je prostě... To je prostě tragické. Možná o něco podobného zakopávají G2 s Hooksim. Teď ale právě pozor na tu minkodovou agresi, kterou vede směrem dopředu Askor. No ale podívej se na to. Zase stačí jedna utilita, jeden popleč, nekrytý úhel a Pechin tvoří jednoduchý double kill. Pechin je pořád neřešitelným problémem pro Inside Games v oblasti toho háčkového hauzu. Tentokrát to znovu dokazuje 3,5 fragu, které si tam dokázal víceméně připsat. Příště mu to jednu asistenci, konec konců si ji zaslouží. A pokaždé, když letěl ten molotov, tak Pechin zůstal stát v boileru. Poté přišel smoke na top mid, poté se stáhnul a hrál na nějaký ten poplež, hrál na nějaký ten referach, případně jakýkoliv jiný crossfire. Tentokrát to ale Inside Games zkusili zahrát trošičku rychleji, ovšem nevěděli, že Pechin v takových situacích zůstává právě v tom háčkovém hauzu. To nakonec stálo život prakticky 4 hráče a to, co Pechin začal, tak Blogis nakonec celé dokončuje. Hráč, který ještě čeká na svoji první smrt, jen tak mimochodem, a uvidíme, jestli Inside Games dřív získají bot, nebo Blogis umře, zatím ty šance jsou víceméně stejné. Tak tohle je hozená rukavice právě pro hráče Inside Games. Přeci jen se tam pokusit zlikvidovat nejen Blogise, ale samozřejmě už konečně začít hrát, co se týče i těch výsledků na vlastní straně. Možná to zní poněkud hanlivě, ale ta situace rozhodně není růžová. A pokud někdo považuje tenhle zápas za něco, co Inside Games ještě mohou mít teoreticky ve svých rukách, tak musíte sundat růžové brýle ze svého obličeje, protože tohle je absolutní válec. Mikey, Pechin, Luko, tohle jsou jednoduché killy jako na běžícím páse a poslední SMK si situaci 1v4, sice chce dělat problémy na tom Bčku, ale už je tam ready Blogis a okamžitá rotace dvojice Luko Mikey, která probíhá z té speedwaye, tak takřka znemožní jakoukoliv akci SMKovi, navíc bomba na rampě, ne, tohle úspěšně řešit takřka nelze. Otázka je, jestli si Pechin všimne, je možné, že v případě, že by ji přehledlo, tak půjde dále, ale vypadá to, že má tohle naprosto skvěle pohlídané. Samko ještě drží ten jeden flash, teoreticky by mohl zkusit Pechina překvapit, ale myslím si, že ta situace spíše dopadne naopak, i když Samko tam má ten úhel. Ne, Martin Pechoušek tohle nepustí. Dneska to vypadá, že se Pechin zase o něco lépe připravil do toho důležitějšího zápasu, kdy už Esuba nesmí nic podcenit, kdy už nemá opravdu kam utéct. A zatím ani nemusí, utíká naopak svému soupeři. 11-0 je tedy současný stav, stále počítáme body pouze na jedné straně, ale Inside Games, chybí mi u nich nějaká taková součinnost. Většinou to jsou odchycení hráči na solo misích, na solo pozicích, kteří neví, kam se koukat dřív, zatímco Esuba, ta dělá všechno pospolu. Mohli bychom vidět pushovat Mikeyho na ten second mid, okamžitě tam měl podporu od Pechina, který se nebál jít do toho balkónu, aby mu tam pomohl, aby mu pokryl tu druhou část. Tohle je přesně kooperace, která Esubě zatím zcela jednoznačně vynáší tohleto vedení. Blogis tentokrát po druhé misi v rámci tohle kola, ale okamžitě pod střížkou připravený Pechin bude stačit však pouze na jeden kill. Askor, který tam dokázal najít tu úspěšnou odpověď, ale tohle je chyba. Esuba nedokázala nějak úspěšně vyřešit ten push do shortu a ještě jí to tady může stát, případně opravdu to první kolo. Luke of Pitu totiž taktéž padá. Levi si tam ještě snaží tohle celé dramatizovat, ale už je tady připravený Mikey a razem je to na posledním monstrovi. 1v2 situace, Blogis, který se tam plíží do toho smoku, co nevidět, možná přeci jen najde ten úhel, ale tohle vše by mělo být úspěšně pro Mikeyho, ten nakonec padá, přeci jen monstru prim v tuhle chvíli byl o něco více on point a tohle nebyl úplně tak dárek z hůry, ale Blokis přeci jen přijde, dokončí a stále ukazuje, že je prostě nesmrtelný. Krásně zahráno od Blogise a tohle už je možná taková úsměvná situace v podání Inside Games. Já myslím, že hráči už tak nějak tuší, k čemu asi tahle mapa směje a nejspíš to tak nějak si říkají, OK, pojďme to možná nějak doklepat, přestože bych rád viděl soutěžního ducha. Musíme si přiznat, že v takovýchto situacích to většinou dopadá jednoznačně. Ještě jednou, ale ta situace opět, to, co jsem naznačoval, opět ta první smrt přišla v momentě, kdy nikdo nemohl nějak reagovat. To, že Pechin potom sebou nevzal ještě jednoho hráče, bylo víceméně štěstí pro tým Inside Games, protože pak už Pechin naopak neměl žádnou podporu, což se zatím nestává zas tak často, ale Suba je schopná trošičku i pozměňovat ty své setupy. Není to pořád o tom jednom a tom samém a i možná to dělá velký problém Inside Games, protože než vůbec rozklíčují jednu situaci, musí řešit úplně jinou.
Uvidíme, co teď ta situace na banánu. Mikey sice získává první kill, ale SMK je právě to jméno, které se ta odstydá na killfeedu hned po něm. A v tuhle chvíli už je Pechin. Tam potřeboval velmi rychle dorotovat, tak aby Levi nebyl na tu celou situaci úplně sám, ale Inside Games tady tak trošku stahují. Přeci jenom dělají drobnou díru v těch jednotlivých plánech. No ale to už si Levi dokázal vystřílet, té jedna ve jednice úspěch proti SMKovi. A upřímně musím říct, že jsem nepochopil, proč vlastně SMK šel pro tu agresi, když zbylí jeho spoluhráči stahovali a nechali jej tam vlastně na pospas, a to pouze s P90. To je pro mě ten důvod, P90. Co jsi dělal s takovým hráčem? Běž, zabíjej, buď umřeš, nebo někoho vezmeš sebou. Je to takový okay, takových, ale... P90 syndrom. Prostě musíš držet to dvojtývéčko dopředu a střílet. Tam není jako jiný gameplay, víš? Jako svádí k tomu. Tak ono, možná použít ho alespoň jako bait a nejí tam vyslat vlastně opravdu na smrt. Přeci jen museli tušit, že tam už dost možná přijde i ta rotace. Vzhledem k tomu pádu Mikeyho, tak Suba velmi často prahne po té situaci 2-2. A v tuhle chvíli tak velmi málo času je možná něco, co tady Inside Games bude stát. Další kolo, Levi už si to tady frakuje jednoho po druhém a tady Shinky, kdyby vytáhl králíka z kouzelného klobouku, tak nemá šanci uspět. 13-0 a zatím opravdu výsledek možná až opravdu nepředvídatelný. Ono se jako těžko vyhrává kolo, když máš asi 17 sekund do konce kola a zablokuješ si molotovem přístup do samotného sajtu. Nevím, co se tam přesně stalo, ale to byl molotov s rukou Shinkyho, který letěl přímo do sajtu a kvůli kterému vlastně Suba získala nějakých těch 6 až 7 sekund navíc. A pak už Inside Games museli jít do sajtu, nebylo tam nic jiného a byla to zase defenziva Bčko na Bčku, která to celé potom dokázala pozbírat. Táboře Suby asi panuje více než uvolněná atmosféra, přece jenom 13-0 je 13-0, nepoštěstí si ti to každý den, obzvláště v utkání, které potřebuješ nutně vyhrát. A tady se asi začíná trochu projevovat ten rozdíl mezi těmito týmy, když Suba opravdu zapne na 100% a jde vidět, že se hráči opravdu snaží. Vidíme tam spoustu situací, ve které opravdu hrají zodpovědně, hrají důsledně, zkrátka až učebnicově by se dalo říci, proti tomu tým, který nemá tak moc natrénováno, málo kdy uspěje. Vzpomínám si na tu poslední sezónu ESEA, která vlastně ještě teď aktuálně neběží, takže tu, co už tedy skončila, snadně posluchači pochopili, no ale chtěl jsem říci, že právě tam v jejím závěru tak často Suba nedokázala zvládat jednotlivé situace právě na mapě Inferno, nicméně vidíme jistý posun od této chvíle, aktuálně se ukazuje, že proti týmu, jako je právě Inside Games, tak jim to střílí na výbornou a není to jen po té aimové stránce. V tuhle chvíli vidíme Mikeyho, který si dokázal možná i sám nějak vydobít nebo prosadit situaci, že bude hájit ten balkónek u apartmánu, ale je znovu u akce. Nechápu, jak on to dělá, ale vždycky, kde je Mikey, tam většinou je i akce. Je jako magnet na ty hráče Inside Games, ale zároveň je to magnet smrtící, protože kam většinou Inside Games přijdou, tam Mikey získává killy. Tenhle celý setup ale víceméně stojí a padá na jednom jediném hráči, a to je Levi. Dokázal sebou vzít jednoho hráče, to je super. Mikey mezi tím vyhrává svůj duel proti Askorovi, a co na tom, že Samko získal ten trade zpátky? Je to blogy, s kterým mimochodem stále čeká na svůj první smrt a teď k ní nemá daleko, ale je to Luko, který tady najednou může získat klidně dva hráče, a tak se nakonec nestává. Monster tuhle situaci přežívá, ale společně se Samkem mají 28 HP. To skutečně není mnoho. Pechin tohle tu situaci nejspíš nepřečte úplně správně, a tak ne, mýlil jsem se, ale říkal jsem si, že si museli kluci spolu určitě říci, co se tam děje. A také Suba jde do vedení 14-0 a my si můžeme udělat další zářez na pažbě, podobně jako modrá krev. Je to šíleného, co tady opravdu sledujeme, a že bychom se dostali přeci jen na tu nejen halfu 15-0, ale v případě samozřejmě potvrzených pistolek sledovali i ten neblahý výsledek 16-0, a kdo ví, na to si samozřejmě musíme ještě počkat. Bylo by sympatické sledovat ze strany Inside Games alespoň jakési odpovědi na ta jednotlivá kola, která tam Suba získává, ale ten výkon je zatím nulový. Shinky tady padá v tom ani ne souboji na midu, tohle byl složeně monolog, který tam blogis přednesl svým soupeřům, a v tuhle chvíli velmi
na utilitu bohatý take banánu, který se Esuba snaží, chudák Bídy tam dostal totální bídu s těmi nejdy, nakonec Molotov, který se o něj postará a Mikey ten si to tady teď bude smažit. Jednoduchý kill SMK je, protože Mikey očividně se smouky problém nemá a v tuhle chvíli to vypadá, že odtuší a skoro na té up close pozici, tenhle poplash to akorát celé tak nějak pohřbí a v tuhle chvíli Monster poslední 1v5, ne, takhle rozhodně proti sobě vyhrát šanci nemáš. Naprosto dokonalá defenziva Esuby všude možně po mapě. Jestli možná jedno kolo vypadalo, že by Esuba mohla ztratit, tak možná. Ale přesto po první polovině sledujeme stav 15-0. No, my se k vám vrátíme za malou chvíli a budeme doufat, že Esuba a Inside Games vám ještě předvedou něco víc. Ahoj Jirko, co pro tebe můžu udělat? Předpověď počasí, ceny akcí, nákupní seznam, rozsvítit, zhasnout. V čem je tahle plechovka lepší než já? Red Bull vám dává křídla. Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ. A nebo si víc na telefonu, než v samotném ději. Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. Největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů. Za doprovodu jednotlivých replayů z té první poloviny, tak se pomalu listě vracíme zpátky do zápasu mezi týmy Esuba a Inside Games, který zatím právě pro druhý zmiňovaný celek nevypadá vůbec dobře. Z 15 kol hned 15 dokázal Esuba vzít pro sebe a Inside Games tak musí nějakým způsobem teď zahrát úspěšně alespoň ty pistolky, aby ze serveru z mapy Inferno neodcházeli s prázdnou. Já bych tady rád zmínil jeden individuální výkon, a to je hráč Mikey. My jsme se o něm bavili, že to je hráč, který přitahuje akci 18 kg a Topfrager je jedna věc. On má k tomu dalších 11 asistencí. Ten hráč byl skutečně u všeho, ale teď uvidíme, myslím si, že Inside Games tady budou ztrácet některé okolky, prostě to zkusí vystřílet své protivníky, kde jinde než pistolovém kole. Suba hraje o perfektní skóre, Inside Games dost možná o přežití. Uvidíme, jak tohle kolo nakonec celé dopadne. Suba už v tuhle chvíli nabíhá do toho Ačkového sajtu, je to Askor, který nakonec tady bude ještě odchycený. Levi nemá moc životu, ale má tady dobrou pozici, přesto však ale padá. Nabíde ho a tohle ještě bude právě pro Inside Games zratelné. Je to Pechin, který umírá Mikey, ale traduje zase, je to tenhle hráč. Mimochodem už double kill pro toho hráče, bloky se ještě bere jeden kill a jedno HPčkový monster i nakonec mohl zabít, ale tak se neděje. Suba vítězí 16-0, Vlogis neumírá ani jednou a tohle je modrá krev, kterou my chceme vidět. Totem of Undying, který tam Vlogis asi někde ukradl z Minecraftového inventáře a přeložil jej tady do CSka, protože tohle bylo něco neskutečného. Pamatuji si na ten hype, kdy se něco podobného podařilo Zaivuovi a v tuhle chvíli tak máme i minimálně co se rolí týče velmi podobného následovníka v rámci dresu Esuby. A velmi povedená mapa. Nedokážu vůbec říct, co špatně tady s Inside Games nebylo, protože se kazilo, co všechno mohlo. Já ti řeknu jinou věc, já strašně závidím našemu analyzdesku, protože jestli není něco, co se opravdu analyzuje velice snadno, tak to jsou tady ty podobné hunty. 16-0 a podobný skóre, co tam chceš vlastně říkat? Šli a umřeli tam, potom to zkusili tam a umřeli tam, tak se vrátili zpátky a umřeli tam ještě dvakrát rychlejc. Uvidíme, co tedy případně, ať už Vangu nebo Isabelka mají připraveno, protože rozhodně bude co analyzovat. A my se tak rozloučíme do té doby, než začne mapa Miráž, která rozhodně taky nemusí mít příliš dlouhého trvání. Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ. A nebo si víc na telefonu, než v samotném ději. Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit.
největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů. První hra souboje o přežití je za námi. Esuba do něj vlétla jako smečka hladových psů a svého soupeře totálně přejela 16-0. My rychle předáme slovo rovnou Izabelce na analýze, respektive na elektronickou tužku. Ukaž nám, co jsi připravila v tomto jednoznačném zápase. Já s tebou rozhodně souhlasím, jednoznačný zápas, jak jsme mohli vidět. Právě sledujeme desáté kolo Esuba ze strany CT Inside Games ze strany teroristů. Můžeme vidět Blogiho, který nyní je v pozici s VIPem a tedy kouká mid. Co se ale nestane, jeho miss AVPčka způsobí to, že se musí stáhnout do longu, což vidíme v následující mapce. Důležité je i tento molotov, který vidíme přímo na obrazovce. Je to totiž misnutý molotov pravděpodobně od týmu Inside Games, který skončil na schodech, ale Pechin, který právě byl na elektrice, tak jeho molotov nezasáhl, což se projeví v následujícím kroku. A právě tým Inside Games udělá zásadní chybu, že si nečekne právě tuto pozici. Můžeme zde vidět i supportící flash pro Pechina, který spadl ze strany Luka, který byl ze strany Shortu, tady následovně. A zapříčinil to, že právě Pechy mohl dát BDMu kill. Úplně bezúmyslně vběhl dokonce i Monster a Pechin si připisuje druhý kill v tomto kole a stahuje svoji pozici. Můžeme vidět zde i ukázku, ještě si to trošičku přetočím, jak bezúmyslně tým Inside Games postupuje do smouku, i když má málo HP, jako třeba Askor, který vidíme zde nahoře. Vypušoval smouk, který byl rozhozený na longu a tím pádem Inside Games už nevedou ve stavu 5-5, ale nyní 1-5. Celý tento plán tedy nevyšel a můžeme říct, že tak to vypadalo v podstatě celá tato mapa. Ať už chceme nebo ne, tak stav, který jsme mohli vidět, rozhodně se přizpůsobil právě této hře a celá mapa se nesla v duchu, že tým Inside Games se nedokázali shodnout, nedokázali se refragnout, ať už byli na jakékoliv pozici, tak se nedokázali shodnout na tom, že by se mohli refragnout. Právě umisťovali se na takové pozice, které nebylo schopné se skoordinovat spolu se svým teammatem a to způsobilo, že stav 9-0 se nyní přesouvá ve prospěch Esuby na 10-0. Jasně, potom přišlo ještě dalších 6 kol, takže to bylo celkem jako jednoznačný, jednoduchý. Mě by zajímalo, když jsme si tohle takhle hezky rozebrali, bylo to o tom, že Esuba byla tak kvalitně připravená, nebo respektive tak připravená, že svýho soupeře rozebrala, anebo naopak Inside Games byli natolik špatní, že prostě jako Esuba to neměla moc těžký. Tak v tomto ohledu můžu zase říct to, co už jsem, jak už se říká, zmiňovala. Právě Esuba je v tomto skoordinovanější rozhodně a Inside Games je přeci jenom ten tým, který spolu hraje měsíc. A jestli to hrajou tak, jak říkali, že v podstatě jdou bez přípravy, možná ani na Esubu nebyli připraveni, možná byli připraveni na tým Sampy, ale rozhodně neočekávali, že by se mohli potkat s týmem Esubou. Jestli už to byla Kryptova, kterou chtěli potkat, těžko říct, možná i ano, ale tady jde právě poznat ta kvalita toho týmu a to, jak vůbec spolu koordinují ti hráči. A zase je to o tom týmovém hraní, když si to tak vezmeme, což tady z této strany jde vidět, že opravdu tým Esuba má podchycené více než tým Inside Games. Ale možná by jeden čekal to, že aspoň jeden, dva bodíky tam za tu teroristickou stranu na Infernu jako aspoň zkusí proměnit, ne? Nebo že to dají?
Tak hlavně oni do té TSI šli stavu 15-0, takže už to bylo takový jako znouzecnost, ale ano, za tu CT stran, nebo... Ne, říkáš to špatně, za CT začínal Esuba, nejdřív si mě trošku zmátil, jo, ale... Jo, já jsem si to replay, tak já jsem si totiž to, zapamatoval to, že Esuba nastavila totální defenzivu, jo, a prostě ano, je nikam nepustila. Fanklub defenzivního Counter Strike. Takže jsi mě trošku jako zmátnul, ale... To je v pořádku, drží se, to je dobrá premiéra. Pojdeš, jo. Každopádně, tam to bylo vidět i v těch replay, kdy prostě Inside Games zháží Molotov vlastně za barely, respektive za sandbagy na banánu, jo, prostě Levi z toho pikuje 3K nebo kolik, aniž by ho to hitlo. Já si jako myslím, že prostě tam Inside Games nevycházelo vlastně jako vůbec nic, že to bylo takový jako něco zkusíme a ono to nevyjde, zkusíme znovu, ono to nevyjde. Esuba navíc na to hodně rychle reagovala, snažila se tu mapu hrozně zúžit, to znamená vytahovala hodně progresivně ten banán, ono to bylo vidět i na tom replay, kdy dva hráči tam měli smog, viděli, že mezi nimi jsou molotovy, takže viděli, že tam nemůže nikdo jít, oni mohli jít hnedka dopředu. A vidíme to i na těch individuálních statistikách, kde prostě Mikey mu tam padalo všechno, co se dalo, Levi tam zkompletoval ace v jednom kole. A myslím si, že jediná šance Inside Games prostě byla podchytit na ten začátek. A ono, jak se to jako vyvrbí, takže to fakt nedáš, tak už se to s tebou strašně veze. Mikeyho jsme tu vlastně měli na začátku prostřednictvím kurzu na Tip Sportu, tak evidentně se ukázalo, že vsadit na něj byla správná volba, protože on i vzhledem k tomu, že to skončilo 16-0, tak měl 20 killů. Takže vlastně pokud se na něj vsadilo, tak to je jasná výhra, což je docela v pohodě. Protože mám pocit, že tam bylo víc jak 17 kilů, ne? Myslím si, že jo. Si dobře vzpomínám. Ale ještě bych vypíchnul Blogise, protože už to padlo i v tom komentáři. To je fascinující, skončit skore z 0 smrtí, prostě 14-0. Víš, že se má žípat na té mapě? No počkej, ale v posledním kole měl hodně na mále. Tam jsem, přiznám se, tlačil jsem ho trošku, jako, aby to přežil. Tam šlo vidět, že pokud se Blogi dostane do té své komfortní zóny a dostane se k VIPu, tak už ho není tak jednoduché přelostit. A i na tom replay, co jsme viděli, tak právě krásná ukázka toho, jak získá informace, stáhne se klasicky a vyčkává na ten moment, kdy je právě vytvořená ta hra právě pro něj. Krásná hra. Já bych se možná už teď pojďme podívat na druhou mapu, protože 16-0 tam už toho není moc co rozebírat, ale je před náma Miráž. Co by teď se mohlo honit hráčům Inside Games v hlavě, respektive co si ty hráči musí v té hlavě nastavit, aby byli schopní tomu soupeři nějakým způsobem čelit a opravdu zahrát aspoň trošku vyrovnanou mapu, nebo ji dokonce získat ve svůj prospěch? To Izabel. Pověz nám to, jak to vezmeš ty z pohledu toho hráče, hráčky respektive. Bře, tam mi to přijde, jak už říkal předtím Vango, bližší. My nemáme toho nahráno tolik, takže jak bys to třeba viděla ty, když by se ti stalo něco takového, že dostaneš prostě takovouhle richtu 16-0 a víš, že musíš to jako smít ze stolu a jít do nového zápasu. Je to rozhodně psychicky náročné pro všechny hráče, když věděli, že jdou do takovéhoto zápasu. Možná ani nečekali právě po těch předchozích hrách, že by se tohle mohlo vůbec stát, ale jak říkáš, musí to smést ze stolu, každý si poklidit před svým prahem a po jednotlivém uvážení jít do zápasu s čistou hlavou. To je jediné, co si myslím, že teď nyní Inside Games pomůže. A jestli budete souhlasit, tak snad ani jiné řešení v tenhle moment nemají. Já souhlasím se svojí predikcí 2-0, takže nemají žádné řešení. Ať to jako vrátím trochu na kole. Já souhlasím se Belkou v tom, že prostě oni se teď potřebují resetovat. Já jsem se ještě koukal na jednu věc, jo. Já vlastně nevím, co od toho Inferna, Insignem si opikli. Já vlastně nevím, co od něj čekali, protože Esuba ho hrála 4x, co jsem dohledal po letní přestávce, a to 4x vyhrála a byly tam výsledky jako 16-4, 16-8, 16-11, jako, tak si tak trochu, je to 16-0, no. Tak si říkám trochu, co jako úplně čekal Inside Games, ale je to jako Miráž, je to taková jako defaultní mapa, takže si myslím, že budu začínat za CTčka, musí prostě jako čistá, jak jsi říkala Izabelka, čistá hlava, takový ten jako fresh mindset, hele, pro nás to jsou teďka dvě BO1, úplně total reset a jedem, no. A spolehneme se na hráče, kterým to třeba teď nepadalo, protože Askore si jsem potom měl 2 killy snad za celou měl 2-16 a na první kill čekal asi do 12. kola. A to ti pak chybí prostě u těch klíčových hráčů, které ty máš. Jasně, a já si říkám, když budu začínat za CT stranu, tak možná je to pro ně jednodušší, ne? Protože jak se třeba říká v klasickém sportu, ve fotbale je důležitý ten první kontakt s balonem, tak třeba tady se jim může stát, že ten první kill přijde mnohem dřív, protože oni budou ta bránící strana, takže oni budou se bránit a ty teroristi tam budou nabíhat. Nebo možná je to úplně fuk a uvidíme stejný přejezd, jako to bylo teďko. Záleží hodně na playstylu právě toho týmu. Pokud budou hodně agresivní té strana, tak si myslím, že mají jako tu sílu urvat těch pár kol, i když Vango
tady nad nima zláme hůl, taky já bych zas tak pesimistická nebyla. A pokud tedy ze strany CT zahrajou dobře, tak se můžeme těšit i na nějakou delší hru a nejenom 16-0, jak jsme viděli teď. Já se bojím jako o jednu věc na tom začátku, protože se bojím o tom, jak důležitý ten začátek bude. Já se trochu bojím o to, že jak funguje ta ekonomika toho položení bomby a pak nakoupení lépe než CTčka de facto. Tak já si myslím, že se přesně tohle stane. To znamená, Esuba agresivně vyběhne ten site, položí bombu, v tu chvíli bude mít prakticky splněno. Inside Games to nějak vytradují, retakenou. No ale rázem přijde druhé kolo, kde Esuba nakoupí 4 AKčka nebo Galil něco, jo. A ta CT strana bude ve strašné nevýhodě. A to si myslím, že vlastně jako, a když to kolo nejdej bože pak Inside Games prohrají, tak je to může strašně zlomit v tom, že jako a jejda jdeme znovu, jo. Takže bych byl, jako opatrný, byl bych opatrný na ten začátek, no myslím si, že prostě to Inside Games, jako jestli nezvládnu začátek, tak tam v podstatě z té mapy hodně rychle zase můžu odejít. Pak by to mohl být takový ten efekt sněhový koule, že no, se ten průšvih prostě už jenom nabaluje na sebe a tak otázka si to jako otázka si to je prostě průšvih pro hráče Subu jako 2:0 v no ne, Elimination tak, mači, víš, ano, jako... OK, ty typuješ 2:0 nebo nejsou favoritem v tom zápase, no, asi, no. Ale jde o to, že očekáváš, že prohrajou třeba se ctí. A 16:0 prostě při vší úctě jako tam žádná čest prostě jako není. Uvidíme možná v těch prvních kolech už, kdo bude mít ten náskok a kdyby se to přece jen podařilo Inside Games urvat první kola, tak si myslím, že nemá až zas tak úplně špatný konec, ze začátku hned jasný. Může to být vyrovnanější. Ano, necháme se překvapit, protože mapa Mirage začíná za pár okamžiků. My předáváme slovo našim milým komentátorům, kterými jsou opět Manali, Des a Koty. Tak koukejte na druhou mapu a že. Snad to nevystydlo. KFC patří ke hře. This is the objective that's gonna make the difference. By a single ticket. Oh! Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ. A nebo si víc na telefonu, než v samotném ději. Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. S největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů. Dámy a pánové, přátelé tuzemského Counter-Strikeu. Mapa Inferno v zápase mezi Esubo a Inside Games byla velmi neúprosnou. Nicméně následuje mapa, která, co se týče těch běžných scénářů, dopadá velmi podobně. Mapa Mirage patří znovu do té skupiny map, které třeba mnozí nemají rádi tím, jak už je ohraná. A já bych se taky s dovolením rád přihlásil a myslím si, že nás je o hodně více. Nicméně je to taková, řekněme, nutnost, kterou musíme přežít. Přeci jen třeba takový simple právě mapu Mirage označil za vůbec tu nejlepší, která v mapu luje.
Je pravda, že i mistr Tesař se někdy utne a samozřejmě i Simple má právo na špatný názor, ale to je prostě věc každého. To, co jeden miluje, ten druhý může nenávidět. To, co ale my všichni milujeme, je samozřejmě krásný Counter-Strike a doufáme, že Inside Games nám předvedou o něco lepší hru než na první mapě. Ono nutno podotknout, o moc horší už to ani stejně být nemůže. Naštěstí pro ně se v Counter-Strike do mínusu, alespoň co se call týče, jít nemůže. A tak tedy za stavu 0-0 vybíháme na mapu Mirage, kterou připomínám, že si do této série poražených týmů zvolila právě Esuba a díky tomu Inside Games mohou začínat v defenzivě. Vypadá to na postupný smlit směrem k tomu Ačkovému bombsideu. Hned čtveřice Subáku je připravena právě před rampou. SMK, no už jsem chtěl říct, že Blogis bude splitovat z konektoru, ale právě o Dominika Enitu se dokázal postarat. A v tuhle chvíli už ale přichází ohromný push ze strany Esuby. Bomba tam bude každou vteřinkou roztikána. A zajímavý retake, kterému se tady Inside Games odhodlali. Celá pětice hráčů půjde právě přes to CT. A o to zajímavější to teď ze strany těch jednotlivých přestřelek bude jednoznačně tou jasnou informací, kterou tady Suba má, že se půjde do velmi litých bojů právě kolem toho CT a tohle vypadá dobře, co se týče těch tradovaček pro Inside Games. Oh. Šikovná otočka od SMK a padá to. Jeden za druhým a první kolo, které Inside Games získávají, tak tahle mapa bude už i kdyby to jediné kolo tam svítilo do konce hry úspěšnější než ta předchozí. No je to jednoduchý, zabij Blogy se vyhraje školo. To celou dobu Inside Games chybělo na mapě Inferno, ten tam dostal nepříjemnou tečku a opravdu si moc nezahrál, ale přesto Esuba hrála proti retakeu, který byl přinejmenším netradiční. Všech pět hráčů z jednoho směru, ale Inside Games to prostě zahráli na tu početní výhodu. Naštěstí pro ně Shinky a SMK v důležitý moment dokázali popravit dva hráče. Příchozí z toho konektoru, aby na základě toho získali tu početní výhodu, kterou tak moc potřebovali, ale tohle kolo je katastrofa. Tady umírají hráči, kteří měli ty silnější zbraně. Tohle měly být ty zbraně, které právě Inside Games získají ten úspěch a ne, že by je měli uvrhnout v zapomnění. Monster s touhle automatickou brokovnicí se pokusí ubránit ten Bčkový site, ale ani zdaleka neuspěje. A jak rychle Inside Games běhli do téhle mapy, tak rychle Suba stíhá vyrovnávat. Tohle je kolo, které modrá krev už nestratí. No hlavně díky tomu, že Blogis zůstal znovu naživu. Dva killy, které tam navíc připsal a je to taková ta klasická Counter-Strikeová, řekněme i fiesta, kdy vyhraješ sice úvodní pistolky, ale potom stále v tom counter-teroristickém postavení máš o něco svízelnější nákup než tvůj soupeř a Esuba toho dokázala přeci jen využít na výbornou. A skoro poslední tady přežívá v té 1v4. Tikot bomby pomalu, ale jistě zrychluje. A ten konec druhého kola se nám tak logicky blíží. V tuhle chvíli už je Bčkové položiště odstřeleno do jiných dimenzí. A kolo tak doputuje až do toho freestymu bez dalších výměn názorů. Ale pro Inside Games tohle je katastrofa, i co se ekonomiky týče. Je jenom jedna horší věc na úvod celé poloviny, než prohrát pistolky, a to je vyhrát a hned poté ztratit celé kolo a hlavně ztratit ty důležité zbraně. Však to jediné, co jim zůstalo, byla MP9 v rukou Askora a s tím většinou kolo asi úplně nevyhraješ. Uvidíme, zdali Esuba znova vsadí na stejného koně jako v minulém případě, rychlý postup do toho midu, protože minimálně na úvod ano, nějaký ten hit, který tam Blogy získali, očividně zase tak moc nespomalí. Dost vysunuté pozice na to, že máme 15 sekund po uplynutí tohoto kola, tak Esuba velice rychle získává kontrolu nad tím midem. Nutno podotknout, že taky Inside Games neměli moc s čím bránit. Shinky, který na styl SMK to zkoušel z toho shortu do konektoru, nakonec ale pouze nahitoval Blogy se na 37 životů. Ten první kill, to si totiž připisuje znovu SMK a i Monster se zapisuje na listinu úspěšných střelců. A problémy pokračují. Mikey v tuhle chvíli sundá na 30 a 3v5, která se nebude vyvíjet vůbec dobře pro Esubu, kde totiž pokračuje v tom úspěšném tažení a navíc Askor by tady právě upclose na levého případně mohl připsat ten další kill a pod nevydařené mapy Inferno je to právě tento hráč, který by tam nutně potřeboval přeci jen přinést nějaké ty killy do svého tábora.
Nicméně vypadá to, že Bídy bude chtít pokračovat, nakonec jeho ambice končí se zásahem Levyho, ale stejnou pozici zajímá Shinky a tohle je pro Blogy se neřešitelné. A zatím zajímavá přetahovaná, tohle bylo znovu to kolo, které strana, která vyhrála, dost možná vyhrát neměla. Je ještě jedna horší věc, než vyhrát pistolky a hned potom prohrát další kolo. Ne, takhle bychom tady asi mohli být ještě dlouho. Inside Games pro sebe získávají zdarma prakticky 4 silné zbraně. Jsou to 2 M4 a 2 AKčka, která tam získali právě po tomto kole, což je dost dobrá finanční injekce, ale samozřejmě otázkou je, jestli ji dokáží taky patřičně využít. Protože víme, že peníze ne vždycky musí řešit všechny neduhy. Co je to přesná střelba, která většinou v Counter-Strike vyhrává kola, a to je přesně to, co Inside Games nyní potřebují. Potřebují zapomenout na ten velký neúspěch v toho druhého kola, ze kterého Esuba vytěžila své doposud jedno jediné úspěšné kolo na mapě Mirage Pechin. Na úvod kola čtvrtého schytává nějaké to poškození, možná je to trošku vyžené z nějakých těch agresivnějších pozic, ale Suba má stále celou pětici naživu. Bíde, který se tam snažil nadělit další killy na úkor Suby, zatím v tomhle kole, ale ani jedna strana nepůjde do početní výhody. Uvidíme, co SMK, ten tuší, že právě na té čeře tam Mikey může být schovaný a v tuhle chvíli je již odhalen. Právě SMK tam poslal solidní dardu, navíc ten Nate, který tam mířil, tak už vypadal velmi nadějně. Jo, ve finále ale přeci jen ani open kill z téhle situace nepřijde. A Esuba, která v necelých 50 vteřinách bude muset jít dopředu, vzhledem k tomu, že bomba už je připravená na rampě, tak si vybírá Ačkový bombsite. Tuším, že Pechin tam šel velmi agresivně do toho sandwiche a tohle by měla být pastva pro Bídyho, ten zapisuje hned 2 killy. A teď už je Askur, který si našel šikovnou pozici na tiketu. Tohle musí být jednoznačně potvrzené pro Inside Games, no a poslední bloky z naživu asi také nebude tím posledním dílkem skládačky, který by měl činit nějaké té problémy counterteroristické straně, která se tak s jeho zabitím dostává už do dvoukolového vedení. Ten Molotov sice rozdělil tandem tří hráčů v té Ačkové rampě, kdy Pechin musel opustit své dva spoluhráče, přesto však se však ale nemohu zbavit pocitu, že to Levy mu trvalo hrozně dlouho, než vyběhl z toho Ačkového paláce, aby pomohl svým hráčům pušujícím do sajtu. Hodně dlouho čekal na nějakou odpověď z té oblasti jungle, případně tedy z konektoru a tak dále, a to stálo život dalšího jeho spoluhráče. Nicméně Esuba nezvládla položit bombu, neusmrtila vůbec nikoho v tom minulém kole, možná jednoho hráče, každopádně žádný větší počet. A tak tedy, jedno je jasné, peníze jim prostě teď schází. Je to Esuba, která je jako první na tom úplném restartu, a tedy v pátém kole by to měla být poměrně jednoduchá prácička. Pechin přesto záhadně vyhrává svůj souboj proti Monstrovi. Tohle by se asi hráčům Inside Games úplně dít nemělo, přeci jenom, jo, dokázali si ten úvod tak nějak ještě zpracovat na poslední chvíli, ale nejsou úplně za vodou. Každá smrt je teď naprosto zbytečná, zvláště v kole, jako je tohle. No, přichází smrt SMK, který se tam dokonce dokázal prosmíknout až mimo hranice mapy. Oj. A v tuhle chvíli nepříjemný Nate, který tam přichází od Shinkyho, tento navíc dokáže follow-upnout i skillem na Pechina. A Mikey v jedna ve dvojce taktéž padá k zemi. Beady on point se svým aimem za pomocí M4 a 1 esky pokropil i posledního hráče Suby a modrá krev tak stále zůstává na jedničce. Teď nicméně přichází další jejich plný nákup a společně se svým soupeřem znovu budou svádět velmi tuhý souboj. Nicméně Inside Games je nutno poznamenat, že vypadá to, minimálně podle toho herního projevu, že už jsou více v pohodě než na tom Infernu. Tam to byla velmi křečovitá hra, kterou předváděli. Bavili jsme se o tom, že potřebují alespoň jednoho hráče, nějaký ten torpédoborec, který by prostě prorazil tu soupeřovou defenzivu. Ano, oni teď v té defenzivě sami stojí, ale přesto je to Shinky, který minimálně co se killů týče, táhne svůj tým k dalším úspěchům a vypadá to, že minimálně Beady se k němu dokáže přidat, ale v tomto kole pouze jeden zásah nejspíš stačit nebude. Uvidíme, co nyní SMK. Od něj máme velká očekávání, Inside Games také, ale zatím se mu nedaří je úplně naplňovat, možná podle představ všech. Nicméně tohle je stále hratelná situace pro ING. Suba tady sice má nějakou početní výhodu a ta nebude platit možná moc dlouho. Blogis ale dokázal tradenout velice důležitý moment v celém tomhle kole.
No, vidíme, co Levi, ten nakonec up close bude úspěšnější proti Shinkimu, jeho AWPčko přeci jen není úplně zbraň, se kterou byste close range duely vyhrával. Jako na běžícím páse a v tuhle chvíli tak poslední monster 1v3 situace, kde už na bombě zbývá zhruba nějakých těch 10 vteřin. Ne, v tuhle chvíli pikuje Pechin a zabíjí i poslední článek týmu Inside Games, takže s plným nákupem až Suba nakonec dokázala uspět. Nicméně, když se podíváme na tu finanční stránku týmu Inside Games, kterou tam budou mít pro tohle kolo, tak rozhodně neuvidíme žádná nulová čísla, ale i tak tam musí samozřejmě přijít jakési ústupky. Je tam sice ready nějaké to AWPčko pro Shinkyho, no nicméně naproti tomu je tam monster pouze na té 5-7 a ten nákup overall pro Esubu bude o mnoho lepší. A tohle bude taky trošičku bolestivý start pro Beedyho, který tam sežral hečko hnedka za půlec na úvod celého kola. Nic příjemného pro hráče, který zatím v těch kolech vždy dokázal získat aspoň ten jeden kill, dokázal aspoň tu rovnováhu nějakým způsobem držet pro svůj celek. Ale v tomhle kole se možná bude muset mít trošičku na pozor. Přece jenom jedna drobná změna, ale přichází. Vidíme Eskora, který drží jeden z těch vytaženějších úlů v tom Ačkovém hausu. To samozřejmě přidává trošičku více kontroly pro Inside Games a mohou naopak operovat jinde po mapě. Přece jenom je to Bídek, který vrátil Pechinovi to úvodní poškození na začátku tohoto kola a posílá je k zemi. Tohle všechno by ale pouze mělo začínat tento náběh Esuby na Bčkový side. SMK je ready pod tím okýnkem, bude se snažit tam případně vykropit hned prvního skokana, který by chtěl tuhle pozici obsadit, ale Suba přeci jen otáčí kormidla dost možná směrem k Ačkovému bombsideu. Majeky, který odtušil šikovně Shinkyho na tom CTčku a v tuhle chvíli bude pokračovat i na Beedyho, ten se tak nějak možná nepochopitelně otáčel všemi možnými směry a Mikey si z toho začíná dělat deadmatch, další kill, který tam pro něj přichází, a uvidíme, co Askor, ten překvapuje z paláce, získává dva killy, ale to je málo, to je málo. Teď by musel SMK vytáhnout ze svého rukávu nejedno, ale možná hned několik esových karet, aby tohle ještě dokázal zvrátit, ale proti roztěkané bombě asi tudy cesta k pátému bodu nepovede. Může se pokusit sebou ještě vzít jednoho hráče. Paradoxně možná pro něj lepší, že se mu teď ten skok úplně nepodařil, protože Luko už tam na něj číhal. A tak tedy to bude právě poslední zbývající reprezentant Inside Games, který sice tohle kolo přežije, ale bohužel pro něj kolo tím pro svůj tým nevyhraje. Naopak Esuba nadále stahuje náskok svého soupeře, který se nyní stenčuje na rozdíl jednoho jediného bodu. A ještě jednou Mikeyho řádění, který v tomto kole zaznamenal vele důležitý triple kill. Všechny tři víceméně směrem k CT. A sice Askor celou dobu číhal vytažený v tom paláci, ale dva fragy byly málo. Možná kdyby stihl zabít toho hráče ještě předtím, než položil tu bombu, bylo by to o něco málo i pro Samka hratelnější, ale i tak by Esuba zůstala v početní výhodě a zatím opravdu od té doby, co přišla zpátky s tím úplně plným nákupem, tak to pro ně nejsou kola nikterak problematická. Tady bychom měli rozhodně sledovat ten srovnaný stav, uvidíme, co Mikey. Ten tam hned z začátku velmi solidně pozdravil Shinkyho, kterému z tohohle souboje zbylo 16 životů. Nicméně žádná vyložená agrese, se kterou by se tady Esuba prezentovala, nepočítaje midovou linii, tak jak Bčko, tak Ačko hrají velmi zdrženlivě, ale přeci jen je to asi jeden z těch setupů, který tady Esuba teď bude chtít prolomit a díky kterým se budou chtít dostat do sajtu. SMK je nakonec ale nachází ten prvotní kill, i Askor tam zvládá to svoje a teď Luko s Blogisem budou muset řešit dvojnásobnou přesilovku svého soupeře. Uvidíme, co tenhle close-up duel, ten pro Blogise nedopadá vůbec pozitivně. Shinky, který se to snaží ještě dokončit, ale tohle byla možná až přílišná agrese, kterou tady tento hráč zkoušel a monster, tohle je sneaky cheeky angle, na Zeusu ale stačit nebude, protože Blogis to vyflashoval, jako by měl nějaký šestý smysl, který odhaluje hráče se Zeusem na upclose a ještě přeci jen dává Esubě šanci tohle celé vzít do svých rukou. A komu by se chtělo věřit, že ten Shinkyho možná až moc hladový pokus ještě bude znamenat šanci pro Esubu, jak tohle kolo vyhrát. Tohle je 2v4 situace, ve které dokázali uspět. Ano, nebylo to proti plnému nákupu, ale to v podobných situacích už nemusí hrát až zas tak velkou roli. A Logis
dokázal uspět v tom důležitém souboji, dokázal skvěle podpořit svého spoluhráče tím naprosto precizním flashem. A i přes opravdu hrdinné kreace, především dvojce Samko a Askor, Inside Games opět z tohoto kola odchází poražení a my máme vyrovnaný stav 4-4. Agrese do Andru, ta se Beady mu vyplatí, zatím nejlépe otevírající hráč turnaje, který tak zapisuje už svůj sedmý kill v rámci tohoto zápasu a pokud se nemýlím 31. co se uzavřené kvalifikace na TipSport CSGO Praha týče. Uvidíme, jestli ale jeho pokračování na téhle linii bude úspěšné. Mikey totiž tuší nějakou tu zradu, která by v tom podchodu mohla přijít. A nakonec jde pro ten souboj, který vyhrává. Ani jeden bullet, který tam Beady vypustil, tak nenachází svůj cíl. A i díky tomu bude mít taktéž obrovské problémy. Dokonce Mikey, který si s ním dokázal poradit. A Esuba díky těmto dvěma fantastickým, ne vyloženě openům, ale killům, které znamenají otočení, tak ještě může zamíchat kartama tohoto kola. Mikey přidává další kill. Blogis, který se mezi čase prosadil na monstra. Askor poslední. 1v4 situace a tohle je neřešitelný problém. Mikey nakonec uzavírá tohle kolo s quad killem a výborná práce tohoto slovenského mladíka. Opravdu je potřeba Mikeyho pochválit, ano, ne vždy třeba musí hrát úplně, řekněme, podle předpisů, někdy to jsou situace, za které musí třeba zaplatit některý z jeho spoluhráčů život, dejme tomu, jedno se mu ale upřít rozhodně nedá, nebojí se chodit do akcí, nebojí se být tím, který by k němu měl rozhodnout celé kolo ve prospěch celého týmu a nechci to úplně srovnávat, ty hráči mají trošičku odlišný styl, ale mám z něj takový ten Savana vibe, protože tohle přesně je další mladý ze Slovenska, který přichází do ESUBY, který je proaktivní, který, ano, když srovnáme Savanu a Mikeyho, tak Mikey už na té pozovkách na té nejvyšší scéně něco málo odehrál, Savana tehdy přišel jako hráč z té akademky, ale ten příběh je tady velice podobný. Zase je pravdou, že přeci jen v rámci akvizice v Kryptově tak to nebylo nikterak slavné působení, když by Ostravané vyhrávali jeden turnaj za druhým. No ale stejně jako v tomhle kole, tak Mikey mu to střílí. No teď sice to byl právě on, kterého si monster vyhlédnul. No nicméně díky zejména tomu výkonu v předchozím kole, tak se nám dostal třeba do čela. Zatím toho, řekněme, střeleckého měření sil na celém turnaji, přeskočil tam Levyho a celkově Esuba se zatím jeví docela v pohodě. Potom řekněme neúspěšném startu, tak už je to 6 kol, které tady teď dokázali nashromáždit a pokud potvrdí svou fazonu z poslední roundu i proti tomuto fullbuy, který Inside Games vystrojili pro tohle kolo, tak si myslím, že by to znovu měla být pohlídaná mapa v jejich podání. Další opening, u kterého se objevuje Beady, ale tentokrát je na té špatné straně barikády. Bloky se jí dokázal odchytit, když přeskakoval. A to samozřejmě není vůbec ideální start. A skoro se nakonec musel uhasit, přestože ten molotov jej nepopálil. Asi spíše prevenční zákrok, řekněme. Ale Inside Games přece jenom našli tu odpověď. Je to Shinky. Kdo jiný než on by měl právě svůj tým táhnout k úspěchu. Tentokrát dokázal nalézt Luka. A Esuba tedy zpátky do vyrovnaného stavu 4v4, nicméně ta utilita na straně defenzivy není kdo ví jaká. One way. Nakonec toho může být ještě povedený one way, ale proč ne? Je to umění těch nejlepších hráčů z těch neúplně ideálních situací vybrousit úplně co možná nejlépe. Mikey mezi tím si připíše další z obligátních fragů a dokonce se snaží dál. I s těmi 10 HP říká si o ten flash. Proaktivita tomuto hráči rozhodně nechybí a hlavně Esubě nechybí další položená bomba. Tohle by měl být 7. bod, pokud tady Inside Games ještě tady nezavedí k nějakému zvláštnímu retakeu, přece jenom Shinky a Monster. Tady pardon, Shinky a SMK, oba dva mají AWPčka, trochu si říct, že to jsou zbraně, které si budou chtít nechat postrážit do dalšího kola. Vůbec se nedivím té Mikeyho agresi, o kterou se tam pokoušel za pomocí toho flashe, který mu tam slal jeden z hráčů ze sajtu. On dost možná tušil, že právě Shinky tam má na tom CT AWP. Shinky ostatně už si připsal jeden kill v tomhle kole a dá se tedy počítat s tím, že Mikey to prostě chtěl zkusit. Chtěl zkusit, že třeba Shinky mu na timing ta střela nevyjde. Věděl o tom, že jeho soupeř bude full mlíko, no ale bohužel přeci jen Shinky
účinky stáhl až tak bytě, že nakonec z toho 12. kill pro Jakuba Krauska sice nebyl, no nicméně to důležité pro Esubu znovu přichází 7. bod, který už tam svítí vedle jejich názvu a vedle jejich loga a v tuhle chvíli tak jakýsi rozpad, který znovu Inside Games sledujeme. Zase to je asi spíš otázka na desk, kde přesně se to zastavilo a rozsypalo, ale nic veselého z toho zatím nečouhá. Ten start vypadal o poznání lépe pro Inside Games. Ano, prohra proti tomu Forsby velice nepříjemná, ale dokázali se z toho zotavit a to okamžitě. Dokonce šli do vedení 4-1. Od té doby však ale na serveru opět vládne jeden a ten stejný tým a znovu je to Esuba, která už v tuhle chvíli v tandemu 6 kol pro sebe bere 3-bodové vedení na T-side, na mapě Mirage, na mapě, kterou si oni sami zvolili do téhle série a my víme, že ta defenzíva je něco, co jim jednoznačně svědčí na této mapě a pokud mě šálí zrak, tak to vypadá, že to je druhá taktická pauza v jednom freestimu, kterou si pro sebe berou Inside Games. Jde vidět, že si chtějí skutečně říci, co všechno za posledních 6 kol bylo moc a moc špatně, ale hlavně, co s tím vlastně chtějí dělat. Ještě seriál těch jednotlivých killů a opakovačky, které nám umožňují sledovat třeba i velmi rychlé reakce Bogise. Tenhle shot rozhodně nepatří mezi ty jednoduché, kde opravdu velmi rychle skákajícího soupeře často právě AWP hráč mysne nebo prostě vůbec nevystřelí. No v tuhle chvíli ale už konec taktické pauzy ze strany Inside Games a teď tím double up setupem budou chtít přeci jen dojít alespoň pro ten 5. bod. Tohle nebyl jeden z těch nejrychlejších přeskoků a Bogi s to málem vytrestal, ale nakonec je to Pechin, který tam byl okamžitě připraven. Oi. Nicméně na boost, v tom Andru nikdo ready není. Beady získává 2 killy, SMK navíc na levýho. Rázem je to 4v2 pro Inside Games. Je vidět, že přeci jen ta taktická pauza přeci jen padla na úrodnou půdu. Tak tohle bych si dal pak ještě jednou právě z Beadyho úhlu pohledu, protože netuším, kde tam tak rychle získal ty dva fragy. Nicméně bude to právě on, který hečkem všechno zakončí, ať už si Inside Games řekli cokoliv, rozhodně to zafungovalo. A právě pro Esubu se tedy v tuhle chvíli tak nějak zvrtává celá ta série, kterou si připsali. Ještě jednou úvodní kill od Pechina, to bylo všechno v pořádku a tady Beady, tak on ještě stihl ten jeden kill do top minu, až poté padl dolů. Já jsem si právě říkal, jak je možné, že by v tom letu zabil dva hráče, ale Inside Games tentokrát vytáhli s trochu proaktivnějším pokusem na ten mid, a i přesto, že opravdu ten přeskok na tom Ačkovém sajtu nebyl úplně nejlepší, na midu všechno potom bylo v pořádku. Stejně tak jako nyní na Bčkovém sajtu, Shinky otevírá, podívej se na rychlost levýho, tady je nikdo nečeká takto brzy, takto blízko, Monster jen tak, že dokázal Lukášu bouřu konečně zastavit, ale vypadá to, že tohle pro Esubu nakonec nebude úspěšné kolo, i když Luko, tu má pořád co říci, Luko a jeho 3 fragy, v momentě, kdy má 8 HP, tohle by rozhodně nemělo být hratel, a Luko přesto z toho dělá situaci, ze které ještě Esuba může vidět vítězně. 8 životů pro Lukáše Hrabčíka, který tady teď zkouší obcházečky přes short. Monster už ale za malou chvíli dost možná začne tušit, že právě tahle pozice může být okupovanou a Luko tak musí zapojit ještě více svých mozkových buněk. Proto to bere přes konektor směrem do jungle a odtud dost možná alou do kitcheny. Ale tohle je nemilá překážka. Tohle nemilá překážka, nicméně podívej se na časomíru. Tam je stále ještě 45 vteřin. Luko si tak takřka bez problému napochoduje a až dokonce přes 100 CT, ale Monster ví. Jakoby Monster věděl, navzdory tomu, že tam nepřišlo rozbití té venty, tak Lukův úhel předpokládá a tohle už jsou opravdu situace, ve kterých by Luko měl uspět, ale tenhle timing mu rozhodně hraje ku prospěchu. Monster tohle zahraje dobře, 20 sekund, ví, kde je bomba, ví, že Luko se pro ní bude muset dostat nebo bude muset jít pro kill. Jediné, co by mohlo Monsterovi zhatit celý ten plán, je, kdyby Luko přečetl svého soupeře. Ono to vypadá, že to i stane. Luko hází ten molotov a Monster dopředu, 8 sekund, které tam zbývají. Luko teď bude muset jít pro ten kill. 6 sekund, 5 sekund, které tady zbývají. A nakonec to Luko zkusil na Coldzeru, ale to se mu nakonec nevyplácí. Monster zachraňuje svůj tým od absolutní katastrofy. A Esuba tady z toho všeho ještě vytřískala maximum. Luko, jak jinak než s úsměvem, jinak ho víceméně ani neznal v podobných situacích. On věděl, že už to prostě bude velice těsné, ale tohle rozhodně bylo hratelné.
No, nezbývalo rozhodně moc a už by to přeci jen úspěch pro Hluka byl, ten tam stále vysmátý od ducha k uchu. Tak pak by také ne, jeho suba stále ve vedení, sice už je to jenom jednoroundový náskok, který tam aktuálně hájí, no nicméně vedení jako vedení, Tohle byl hodně ambiciozní flick a rozhodně neměl nejhorší parametry. Málem se tam monstrovi povedlo doručit první kill, ale podívej se na to. Tady to Inside Games hrají opravdu velmi aktivně. Mikey teď navíc nachází ten první kill v konektoru. Otázkou je, teď už bude tužit být jeho právě up close, protože ten si tam zapsal jeden kill, ale Mikey, to je řezník. Ale tohle všechno pouze strhává pozornost právě do midu a tohle je ten moment, na který Levi celou dobu čeká na Ačko Insightu. V tuhle chvíli on přichází do té vřavy a získává ten možná rozhodující kill právě pro svůj celek. Suba v tuhle chvíli ve 4v2 početní výhodě. Co jiného, než dotlačit bombu do Ačkového sajtu a dojít si pro svůj 8. bod. Je to možná Levi ještě zkusí v úzovkách trošičku zbytečně, mohl přeci jenom počkat ještě na spoluhráče, mohl počkat, až bude položená ta bomba, nemusel být tím, kdo půjde do té další akce. Mikey, ten se ale toho prostě nebojí. Další kolo, ve kterém Mikey zaznamenává triple kill, chtěl to ještě trošičku vylepšit tím fragem s číslem 4, teď si tady ještě trošičku žongluje, hraje si se svým oponentem. A pro Samka je to vypo, které tam může v úzovkách usejvovat, ale vzhledem k tomu, kde už se v tuhle chvíli nachází Blogis, tak ten úplný safe nejspíš nevíde. Samko bude muset jít dopředu a nebo se toho vypadá aspoň zbavit, no nakonec se mu nepovede tak nějak ani jedno, ale to vůbec nevadí. Esuba si tady dojde tedy pro 8. bod, je jasné, že vyhraje první polovinu a otázkou pouze zůstává, jak velkým rozdílem. A Mikey, ten tady zatím je opravdu beast, co se týče výkonu na téhle mapě. Znovu si to tady rozkrájel a zatím 11 killů. Za pomocí Kalašníkovu to je něco opravdu nesmyslného, co tady tento hráč ukazuje. A velmi dobře se formuje jako obratný rifler a opravdu, jak jsi zmiňoval, to připodobnění se Savanou tak rozhodně, to tam v tuhle chvíli už sleduju i já, nicméně kdo už sleduje maximálně ty POVčka svých spoluhráčů, tak je Levi, ten totiž v úvodním souboji možná byl příliš překvapen Shinkym v okně, nicméně je to Luko, který tam nachází odpověď v podobě fragu na monstra Lešinky, ten se jako lasička přesunul z okna, tentokrát na shorta, tam připisuje druhý kill tohohle kola, tentokrát je to právě zmiňovaný Mikey, který padá k zemi. A kolikrát jsme mohli vidět Askora hlídat ten Ačkový palác, velice defenzivně čekal až na to, co Esuba vlastně vymyslí. Tentokrát se vydává on na obchůzku a Pechin tady má obrovskou smůlu. No možná teď trošičku má smůlu i Askor, otázka, kdo viděl koho, Pechin to zkusí s bombou na zádech, ale prohrává nejspíš klíčový duel celého 15. kola, protože tohle by měla být hotovka pro Esubu, pokud tedy tady ještě, teď už pouze Blugis nenajde nějaký ten zázračný klač, pak, že se tak nestane, budeme mít nejtěsnější možný rozdíl po první polovině na mapě Miráž a to pro Inside Games bude rozhodně daleko lepší vizitka než na první mapě. Shinky, který tady jde pro tu agresi, nakonec opravdu je odchytává Blukise a za stavu 8-7 pro Esubu se tak loučíme s první halfou téhle mopy už za malou chvíli, ale přijde polovina druhá, která rozhodně bude neméně zajímavou. Ahoj Jirko, co pro tebe můžu udělat? Předpověď počasí, ceny akcí, nákupní seznam, rozsvítit, zhasnout. V čem je tahle plechovka lepší než já? Red Bull vám dává křídla. Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ. A nebo si víc na telefonu, než v samotném ději. Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. S největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů. Po 15 odehraných kolech nemáme jasného favorita jako v případě Inferna. Tentokrát je stav výrazně vyrovnanější a tak vyrovnaný, jak vlastně po prvních 15 kolech jen může být. Je to Esuba, která je v tom drobném vedení a tomu vděčí především své 6-bodové sérii, kterou dokázala otočit. A kterou se také
dostala na malinkou chvíli do sedla. V tom sedle ale nezůstala úplně až do konce té poloviny. Inside Games poté ještě dokázali zabrat a dělají tady z mapy Miráž o poznání vyrovnanější duel. Teď čakala Esuba půjde do té strany, která já si troufnu říci, že jim přeci jenom vyhovuje o něco více. Konec konců, když se podíváme zpětně na tu první mapu, je to přesně ta polovina, na které oni získali z 15 možných kol rovných 15. Ne třikrát se SUB za teroristy povedlo doprovodit bombu až ke svému výbuchu. Uvidíme, jak případně aktivní budou na tom deny toho, aby se něco podobného nepovedlo jejich soupeři a nebo případně potom i v těch retakecích. Ačkový take, to už jsme tady viděli. Byla to SUB, která v prvním kole se pokoušela přesně o tohle a dopadlo to možná podobně, jako už tady startuje Lukou. Ten získává první kill, víc Mikey šikovně díky okraji toho smoku zapisuje kill na Askora, teď David Speedy v obrovských problémech padá na 32 životů, bomba nicméně roztikána, ale retake 5v3, tohle si Pechin bude chtít polídat, zapisuje dva killy a SMK poslední 1v5 a s tím Glockem to pro něj nevypadá vůbec dobře, teď už prozrazen Mikey sebevědomě na kudličku, ještě 360, tady úspěch nepřijde, ale bomba je defuzována a tady už Suba jde pro 9. bod, tohle je úspěch, SMK padá a v tuhle chvíli tak Esuba absolutně dehonestuje svého soupeře v rámci druhých pistolek téhle mapy. A na to, že to bylo jenom o jedno kolo, tak jde vidět, že Esuba se toho rozhodně nebojí. A je to sůl do rány, kterou tady chce teď nasypat svému soupeři. Lukův opening super, ale pak to byl přesně tenhle tandem. Mikey a Pechin, kteří to tady zvládli naprosto skvěle ve dvou hráčích, celé prakticky vyřešit. Mikey pak šel kupovat drahocený čas a i na základě toho Esuba získala ten 10-sekundový diffuse v 1v4 situaci. Teď Blogic trošičku pomalý v tom náběhu do tunelu a to by klidně ještě mohlo stát více než jenom dosávání 20 HP, ale Monster nakonec vyflashován z té pozice pryč. Suba nezískala opening, ale ani nestratila žádného ze svých hráčů. A hodně velká investice do zbraní na obou dvou stranách. Tohle kolo nebude dvakrát taktické, tohle bude jedna velká přestřelka. Luko, který vyhrává svou úvodní přestřelku a málem uspěli proti Beedimu, ten se nakonec ale stává jeho katem, posouvá nám tak celou početní situaci na 4v4. A uvidíme, jestli případně ty limitní životy, ať už Beedyho nebo Monstra, budou hrát rozdíl, nicméně je to Shinky, který se nám připomíná taktéž jako velmi šikovný střelec, aktuálně nejlépe střílející hráč ze strany Inside Games. Teď navíc velmi mě přeskočil i směrem na CT, tam už ale nachází svou smrt. Levy, který tam je úspěšný, Mighty teď nepříjemně tam našel pouze ten double peak soupeřícího týmu a je to poslední Levy, který je odtušen. Beedy fantasticky dokázal nastřílet na jednotlivé soupeře a v tuhle chvíli tak je to znovu tým Inside Games, který se nám tam posouvá k přeci jen o něco zajímavějšímu stavu. No, potvrdit pistolky na Miráže je prostě nemožný dneska očividně. Inside Games i Esuba si tady tak trošku vyměňují ty pozice, v čem je ale drobný rozdíl, že Esuba vzhledem tomu, jak moc investovala do těch drahých zbraní, tak teď má jenom Deagle, nebude tam k tomu ta MP9, ale když se přeneseme v čase zpátky, byly to totiž právě ty Deagle, které pro Inside Games v tom druhém kole, v tom třetím kole, získali ten monstrózní úspěch, takže pokud jste fanoušky ING, ještě bych úplně neplesal radostí, tady se totiž tohle může zvrtnout velice snadno a velice rychle. Nevím jak tobě, minimálně mě monster na té fotce připomíná drobně Fallena a shodou náhod taky tam občas případně, tam od něj přijde i ten AWP play, nepřijde ti jo? OK. Jako? Počkej, když se na to podívám hodně z dálky, na který vidím kulový, tak jako... No. Dobře, no. Na 30% možná. Ale český Fallen je jenom jeden. Toho už tady máme. Jo, tak já budu pokračovat, dobře. Byl jsem vybídnut mým drahým mladým komentátorem, že si mám vzít slovo. Já samozřejmě jakožto gentleman takové pozvání nikdy neodmítnu.
A pojďme se podívat tedy do posledních 40 sekund tohoto kola, ve kterém stále čekáme na úvodní smrt, ale toho čekání by nemělo být některé dlouhé, zvláště v tuhle situaci. Pekin klidně může vzít dva hráče sebou, nakonec ale Beady bude proti. Zase je to tenhle hráč, na kterého se Inside Games očividně mohou spolehnout. A teď co ten Bčkový side, podaří se to teď tady dvojici Lukášů celé ubránit. Uvidíme, jak to celé dopadne. Levy by si tam jednu hlavu připsal, ale další kill už nepadá. 13 sekund na položení bomby bude více než dost. A Blogis, který přichází v tom dlouhém flanku, by klidně mohl pomoci, kdyby jenom bylo komu. Inside Games ale přežívají tuto nepříjemnou část a vypadá to, že přeci jenom uvidíme vyrovnání na 9-9. Tady už Blogis opravdu nemůže nic. Možná jediný kill, který by tam zvládl připsat, možná nějaký ten exit, ke kterému by se mohl sformovat, ale to by mu tam někdo musel samozřejmě kráčet a zatím Inside Games hrají velmi, řekněme, impactní hru, co se týče těch jednotlivých pozic pro ty refragy. Blogis i tak převzal po padlém Beadym alespoň to ten Galil na shortu a v tuhle chvíli tak si z toho může udělat deadmatch. Nakonec dva killy, které tady Blogis z toho celého ještě vykřesal. Alespoň nějaké ty exity tak přichází, co se týče finanční stránky, tak ale Inside Games tam stále budou mít poměrně, řekněme, slušnou peněžní zásobičku na ten nákup, alespoň pro tohle kolo. Pokud nicméně tento full buy prohrají proti pouhým pistolkám na straně Suby, tak to bude samozřejmě příchod krize, se kterou by se museli popasovat, ale přeci jen proti tomuhle nákupu Suby, ne, neříkej mi, že tady Inside Games lží. Nejspíš ne, přeci jenom i ta pravděpodobnost, my tady vlastně vidíme vyčíslenou v rámci našeho Gold TV 86 na 14%. Víme, jak ta čísla někdy doopravdy ve finále jsou, ale tohle bude pouze o tom, jestli někdo z SUB dokáže najít čas na mapě, která nebude nikým odhalená, ze které najde multikill a potom to celý tak nějak dotáhne do toho úspěšného konce. Na malou chvíli to vypadalo, že by to třeba mohlo být Mikey, ale ten Molotov mu v tom asi moc nepomůže. Trade jeden za jednou v tomto kole rozhodně nic neřeší, navíc Mikey, jeho pozice je už teď odhalená, on to ještě zkusí dopředu. Velice sympatický pokus, ale bohužel nenachází kýžený úspěch. Inside Games zatím dělají vše pro to, aby to byli oni, kdo se jako první dostanou na dvojciferný počet kol. Monster, který už se tam chystá k případnému prolomení té counterterroristické defenzívy právě na CT spawnu nebo jeho blízkosti. 45 vteřin v tuhle chvíli do konce tohoto kola. Monster s bombou na zádech stále vyčkává trpělivě na své spoluhráče. Už je to SMK, který tam získává ten důležitý kill směrem na Levyho. A Blogy s Pechinem tak mohou maximálně tady tesat do kamene, že i zde byli v rámci tohoto kola přítomni. Nicméně i o jejich životy by se měla ta síla na straně Inside Games postarat. Padá Pechin, padá Blokis a je vymalováno. Inside Games jako první na téhle mapě jdou na dvouciferný výsledek. Ale přichází kolo, na které Suba možná čeká úplně nejvíce v té celé defenzivě. Moment, ve kterém Blokis kupuje AWPčko, nebude mít k dispozici vůbec nic jiného. Jenom tuhle tu zbraň, to je všechno, co mu bude dopřáno, ale víme, že kolikrát to bohatě stačí. A teď je otázka, jestli Blokis bude chtít opravdu vypustit tu svoji bestii, protože v první polovině se často tlačil do těch openingů. Nejednou ji také získal. Na mapě Inferno možná ani jednou neumřel, ale na druhou stranu ani nebyl úplně ve všech akcích. Byl dosti pasivní. A možná i díky tomu si zapsal tohle čisté skóre. To v tomhle případě bude muset napravit. Tady je Esuba, bude potřebovat v akci. To jeho vipo musí být cítit. Uvidíme, co Pechy na shortu. Ten tam vypadal, že by mohl jít vůbec jako první do jakéhosi klání. Proti SMKovi nakonec ale tak nějak z díky odmítnul celou přestřelku mezi čerou a shortem. A v tuhle chvíli tak SMK spíš z té židičky čekuje pouze možnost pušujícího soupeře, než aby aktivně sám vyhledával jakýsi duel. Znovu je to contest midu, který tady přichází od teroristů. Něco podobného jsme často vídali i od Esuby právě za tu útočnou stranu. Mnozí si určitě pamatují právě Mikeyho řádění na téhle pozici. Teď je to Beady, který často právě na těchto spotech dokáže velmi dobře využít své šikovnosti a velmi dobrého umu, co se aimu týče. Teď je to ale právě souboj těchto dvou, ve kterém vítězí ten hráč na straně Suby. Glass Cannon Blokis zapisuje úspěchy na skora
A Mikey vypadá, že do okna bude chtít pokračovat monster, který mu vychází smoukem jen tak na zdar vůh. A v tuhle chvíli taktéž maximálně může sledovat počínání Shinkyho a SMK. To je poslední duo, které tady ještě může aktivně střílet. Tohle bude jednoduchý kill na tu druhou stranu. Nicméně stále je to pouze 2v4 pro hráče Inside Games. Ti mají sice bombu v konektoru, OK, soupeři nemá pod kontrolou, ale nějak se SMK k té bombě bude muset dostat a hlavně čas. To je překážka, kterou tady už nikdo nezmění a kterou nikdo nikdy nepřelstil. A v tuhle chvíli taky Esuba přeci jen dospěje ke svému 10. bodu a máme srovnáno. A zase herní obraz, který se nám nabízel často právě na mapě Inferno. Tohle byly prakticky 3 1v1, které tam defenzivní hráči našli. Ano, Blogis prostě podržel se svým AWPčkem příchod na rampu a dá se argumentovat, že Inside Games netušili, že tam to vypo bude, že bude právě ještě navíc na téhle pozici. Ale to, jak se dva hráči snažili protlačit do toho kina, nemělo moc velký šancí na úspěch, celou upřímně. Nicméně, ať už to bylo jakkoliv, ať už se stalo cokoliv, Inside Games prostě nenašli ten svůj úspěch, pouští Esubu do vyrovnaného stavu. A tohle je moment, ve kterém by Esuba měla začít přebírat otěže, pokud by prohrála tohle kolo. Pak by to s nimi bylo napováženou. Finance tam nejsou, Inside Games by se vrátili trošičku zpátky do tempa a Esuba by začala být pod tlakem. Přestože jsme slyšeli, a to nejednou z jejich rozhovorů, že právě pod tlakem se jim hraje nejlépe. Shinky ready na nějaký ten pop flash. Tohle je ale znovu Mikey, který by se svou agresí mohl vypálit rybník svým soupeřům. Nakonec přeci jen line-up z toho nebude, i tak ale důležitá odchytávačka na Shinkyho. Bíry, který si prochází molotovem, věří si na tento případný take souboje, ale 1,40 životů pro ně může být konečnou. Uvidíme, co ještě ostatní hráči. Monster znovu to zkoušel přesmou, ale znovu neúspěšně. Bíry, který tam má nakonec zasadí ten finální úder Mikeymu, ale ten už tak nějak přesluhoval, co se týče toho dalšího killu, tentokrát už s pořadovým číslem 20. Stále je to však 4v3, která může vyznít na obě strany. SMKova pozice je známa, Luko ví, že někdo se v tom paláci nachází, ale pozor, Askora. Askor může být ten, který tady zhatí všechny možné plány právě pro Esubu. Všechno, co tady zosnoval svým skvělým playem Mikey na úvod celého kola, kdy vlastně zabil dva hráče a vzal téměř ještě jednoho sebou, tak teď zachrání Pechin. To nebylo za 5 minut, to nebylo za minutu, to bylo za sekundu 12, kdy Martin Pechoušek zachránil s prominutím prdel svýmu spoluhráči. To se nedá ani říct jinak, kde se tam Pechin vůbec vzal? Už to není ten vysmátý zrzek jako na Infernu, o to větší fokus, který tady od Esuby přichází, ale přeci jen drobné úsměvy přichází od jednotlivých borců, protože tady Pechin prostě vyčaroval tohle kolo Esubě. Všechno mohlo být úplně jinak. Když tam přicházely ty opny, co se samotného Ačkového sideu týče, právě od strany Inside Games, ale Pechin fantastickým triple killem celé kolo zakončoval. No a na kolo 21. rozhodně. Právě ta teroristická strana v podání Inside Games nebude mít veselé vzpomínky. Je to totiž kolo, ve kterém přišli o tolik financí, že následně musí jít pouze pro jednu Mac-10 a vylepšené pistolky. Levy už si to tady zkouší, trénuje spreje po jednom. Tam mu teď chodí jednotlivý hráči Inside Games a tohle bude příliš jednoduché. Už tam rotuje Pechin a ten se v posledních kolech rozjíždí jako mašina. Inside Games po dlouhé době také zkusili trošičku rychlejší přístup, otestovali sílu levýho defenzivy na Bčkovém sajtu, ale ten ze svého umu nic nezapomněl. Je vidět, že to je prostě místo, kterému svičí. Když se řekne levy, tak to prostě napadne Bčkový sajt. Tak už to bývalo, ať už tento hráč působil prakticky kdekoliv. A i přesto, že se nemusel vypořádávat s plným nákupem, dokázal získat ty důležité dva fragy, koupil čas pro rotaci svých spoluhráčů, pak už to Esuba hezky pospolitě zvládla. Teď tenkrát levy zkusí na druhé straně mapy své štěstí, protože Blogis měl dobrý spawn očividně na Bčko. A tohle je ta versatilita a variabilita, kterou Esuba prostě na té defenzivě na téhle mapě má. A proto tady tak často slaví úspěchy. Je jim úplně jedno, jak to v té defenzivě postaví, jsou schopni to odbránit z obou dvou směrů.
Čechin, který si tady možná až příliš věřil proti Šinkimu, ten tak připisuje svůj 18. úspěšný zásah, ale stále je to početní deficit, se kterým se Inside Games budou muset vyrovnat a budou se muset prostřílet, alespoň ke srovnání počtu. Mikey, který volí drobnou agresi směrem k tomu defaultu. Ajajajajajaj, Mikey moc dobře tuší. A to není dosti deep molotov, který by tam případně a skoro vyhnal z pozice. A tohle může být samozřejmě komplikace, nicméně Mikey stále tuší, odkud vítr vane a odkud bude chtít zavát ten nějaký spray v podání Askora. Shinkin s monstrem jakoby byli na slepém rande, ani se nechtěli vidět a vyměnili si tam tu zbraň tak kolem rohu. Nicméně uvidíme, jak ten split směrem káčku nakonec vyjde, protože Mikey stále stráží ten prostor v kolem konektoru. Ten popleš teď prozradil celý úmysl hráčů Inside Games a Mikey si to rozdělí do jednavé jedniček. Nakonec si nadingoval Shinky a tohle bude konečná levy, který tam přichází z paláce. Spasil nakonec přeci jen tohle kolo pro Esubu, protože tam by se mohl ještě Shinky rozjet přeci jen jeden ze dvou autorů quadkillu, ale Mikey, znovu se díváme na toho hráče, který je očividně tím rozdílovým. Je, a tady bylo krásné vidět, jak Esuba na základě jedné jediné informace dokáže připravit tu svoji celou defenzivu. Mikey, který koluje s ním spoluhráčům, hoši, jeden je zapíkaný pořád v tom top konektoru. Pokud uvidíme jakýkoliv náznak na Ačkový site, je jasný, kam půjdou. Celou dobu na navíc ještě hlídal záda jeho spoluhráč. Byl to Levy, který to kolo celé začal, pak jej také ukončil. Teď už jej vidíme zpátky na tom Bčkovém siteu a je to zase to samé, co jsme viděli předtím. I tentokrát navíc Levy najde svůj úspěch. Inside Games to zkusili s trošku silnějšími pistolkami, ale ten úspěch tady prostě nepřichází. Shinky poslední, 1v4, kterou tady má k dispozici. Zatím jsme od nikoho na téhle mapě neviděli větší klač, než je využití 1v1. A nebude to ani tento případ, Shinky totiž padá na Mikeyho, ten už má na svém kontě neuvěřitelných 24 kg a posouvá se svými spoluhráči Esubu na 14. bod. Ale musí se nechat u Inside Games, že je to stále o hodně zajímavější podívaná než v rámci mapy Inferno, která byla prostě jednoduše smash. Teď je to přeci jen to kompetitivní CSko, na které jsme se od Inside Games těšili a věřme, že ještě přeci jen tady nenechají nic svému soupeři zadarmo. A přeci jen, že si získají nějaká ta kola. Mikey ale znovu on point, tentokrát jeden kill, ale je to open na monstra, který si tam připisuje. Bídy však našel svou odpověď, hráč, který střílí velmi šikovně i z té druhé strany. Sice statisticky není vůbec tím nejlepším. Shinky, který jej tam překonává v téhle disciplíně, právě tak teď nachází úspěch proti Blogisovi a teď jsou to právě Inside Games, o kterým jsem hovořil, kteří jsou v tom přečíslení 4v3. A tohle už musí využít. Jestli ani tohle jim nepadne, tak nejenom, že budou čelit 5 matchpointům a taky 5 možnostem, jak vypadnout vůbec celé téhle uzavřené kvalifikace, tak hlavně nevím, jakou výhodu by ještě chtěli. Odhalený Luko a taky usmrcený Luko. Navíc Shinky to ještě potvrdí fragem na Pechina. Inside Games se nevzdávají. Inside Games budou bojovat dále. Pakli želevy neklačne v téhle 1v4 situaci, ale všichni víme, že ta pravděpodobnost není nejvyšší. Inside Games nachází cestu skrze defenzivu svého soupeře a možná by se i hodilo říci, že konečně. Rozhodně se to hodí, přeci když se podíváme na historii těch kol, které tady přišly od jednotlivých stran, tak už to bylo pětikolový streak, který tam přišel ze strany Esuby. Předtím to byly Inside Games s trojicí roundů, no a teď znovu dokázali udeřit. A Levy, ne, pozor, tohle je pokus o Ninja Refuse, a Levy by to měl mít načasováné a bude to Ninja Refuse, který znamená 15. bod pro Esubu. Levy si tam ještě navíc pošle Shinkyho na párek a tohle je totální šok, který přichází do řad Inside Games, u kterých už jsme konečně hypovali, že tam přijde 11. bod. Ale Levy, ten má pod čepicí, tohle bylo neskutečné. Tak tohle nemůžete myslet vážně. Takovýmhle způsobem nemůžete prohrát za stavu 10-14 kolo. To se nemůže stát. A přeci jen to Inside Games opět dokázali, znovu nás dokázali přesvědčit, že i takhle jednoznačné kolo lze prohrát. Musí se jim nechat, opravdu nás umí překvapit. Ok, smůle, ale je to překvapení, které
ani oni sami rozhodně nechtějí. A v tuhle chvíli sice Shinky v minulém kole připsal 2 killy, ale to je úplně jedno. Bloky z Luko, to jsou killy, které přichází. Nyní ještě Shinky na druhou stranu, okamžitě ale vyzmizíkován bloky sem a v tuhle chvíli býde poslední. 1v4 situace pro tohoto hráče. Levy, kdo jiný, než on si tam provokativně dojde i ten, pro ten poslední kill. A Esuba tak vítězí v dnešní první PL3 sérii poměrem 2-0 na mapy. A Esuba se zachraňuje, jejich první krok v té cestě za záchranou a také za postupem je učiněn zcela jednoznačným a hrázným způsobem v poměru 16-0 a 16-10. Vítězí 2-0 proti Inside Games a potvrzuje pozici favorita v tomto utkání. Ano, mapa Mirage už byla o poznání vyrovnanější, přesto však ale jsme celou dobu cítili, že pouze jeden tým táhne za ten silnější konec provazu. A je to právě modrá krev, která možná získá šanci na tu svoji odplatu proti Kryptově, je ale také možné, že vyzvou tým sam Tip Sport. To my ještě úplně nevíme, ale samozřejmě i k tomuhle zápasu se dostaneme v následujících hodinách. Ještě předtím, než tak ale učiníme, je potřeba samozřejmě také poděkovat týmu Inside Games za to, že se dostali do téhle části, že bojovali srdnatě a až na to 25. kolo to ani na chvíli nevypustili. Teď už ale nezbývá nic jiného, než předat slovo našim kolegům z Analyst Desku, protože i ti určitě mají jasno, co byl ten rozdílový faktor, proč Esuba nakonec vyhrála celý tento duel hned v tom výsledku 2-0. Zda to byl Mikey nebo právě Ninja Defuse Levyho, pojďme se na ně podívat. Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ. A nebo si víc na telefonu, než v samotném ději. Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. S největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tip Sport. Největší komunita sázkařů. Esuba svůj souboj o přežití zvládla ve druhé mapě na Miráži, vyhrála 16-10 a tím pádem Inside Games poslala domů. Viděli jsme o něco vyrovnanější mapu než tu první, která byla totální přejezd, tak jak se asi mohli Inside Games v tomto jako nějakým způsobem poučit, že najednou dokázali se zrestartovat a jít do toho zápasu a být celkem solidním a slušným soupeřem? Spíš bych řekl, že prostě jako řekli si all in, jdeme na to, začali za CTčka vlastně, takže i to jim svým způsobem podle mě pomohlo, že se do toho dokázali dostat. I když na začátku to bylo taková ta krkromla, přesně jsme říkali, že asi vyjde ten pistol round, pak přes diffuse vyhrajou a tak, ale nakonec se do toho vrátili zpátky, což jsem oceňoval, že vlastně se jako nezlomili, že hnedka vyhráli další kolo a dařilo se jim, no pak bohužel za tu T-side už ten rozdíl byl vidět, no a některých těch kole ostatně nosí ukážem na tušce, tak šlo vidět to, že prostě v těch klíčových fázích Inside Games ztratili. Já myslím, že se můžeme rovnou zeptat i účastníka toho zápasu, hráče Inside Games, kterým je SMK. Tak ahoj, vítej v našem vysílání. Čau, zdravím všude. Pojďme si shrnout tu mapu, teda mapu, celou tu hru, včetně té první mapy, která dopadla tak, jak dopadla, že jste prohráli 0-16, ta druhá už byla trošku větší ctí, 10-16, ale jak ty celý ten zápas hodnotíš?
Tak samozrejme, že keď prehrá 16-0, tak nemôžeš to hodnotiť pozitívne. Tam neviem, či Esuba teda pozeral nejaké demo, lebo hneď v prvom pištolovom kole to bolo celkom také zvláštne, že vlastne ten blog stal na nejakej pozícii, ale neviem si akože vysvetliť, že prečo sme dostali takýto stomp na tej mape, keďže vlastne to Ferno patrí medzi tie lepšie mapy, ktoré máme natrénované. A skôr som sa obával tej miráže, keby sme náhodou teda porazili Esubu na tom Ferne, ale 16-0, také realita. Musíme pozrieť to demo, zanalyzovať to, poučiť sa z tých chýb a do ďalších zápasov to snad nebude opakovať. Já možná rovnou navážu, co vlastně vedlo k tomu, že jste se zvolili Inferno a koukali jste třeba na nějaké dema Esuby, protože přece ona v rámci SA hrála hodněkrát Inferno, v Sasekai League taky, tak měli jste tam nějakou přípravu na tohle, nebo jste to prostě volili, protože vy se tam cítíte confident? Tam žiadna príprava nemohla proste prebiehať, lebo skôr sme si mysleli, že teda krypta bude mať väčšie problémy s Esubou a čakali sme skôr kryptovú, s ktorými sme hrali už v Saske minulý týždeň, alebo tento týždeň, neviem kedy to bolo, ale žiadna príprava tam nebola a cítili sme sa oveľa viac na to Ferno, než na ten overpass práve. OK, díky. Já bych tak zhrnula otázku jenom, jak ty konkrétně hodnotíš vůbec vaši účast tady jako na turnaji. Přeci jen nebyli jste určitě jako favorizovaný tým, když to tak řeknu, ale je vůbec jako úsihodně, že jste se semka dostali až do takovéhoto závěrečného kola. Tak jak to vnímáš ty? Tak já si myslím, že jsme nabrali znovu nějaké zkušenosti. Bylo to určitě pozitivum po této stránce, ale chceli sme minimálne viacej potrápiť, či už Sampy, tam 16-10, tam sme mohli byť oveľa bodovejší, možno keby sme mali viacej šťastia dnes, tak možno aj vyhráme, ale proti SUB to Fernan asi najviac zabolelo, ale som ako rád aj za chlánov, že sme sa nezlomili potom 16-0 a ešte sme proste do tej miráže, proste, že ideme teraz skúsiť vyhrať ten ich pick, aj keď miráž nehrávame. A boli tam tiež akože neskutočné chyby, ktoré tiež musíme pozrieť a asi by som povedal, že najviac završil ten Ninja Defuse od Levyho. Celkovo akože ten náš výkon dneska bol tak podčiarknutý týmto. Tak možná ešte, co môžeš prozradiť divákom, že panovalo na tým spiku, když vám to defusnul v tom záveru? Tak ja už keď som počul, že vlastne to stýkoval a videl som na radare, že vlastne všetci už sú rozbehnutí po mape, tak už si pamätám, že som ja alebo niekto povedal, že no, tak to je GG. OK. Tak jako za mě minimálně díky za účast, za sympatické výkony, myslím si, že i ten zápas se sám vypadal hezky, tak za mě taky hodně štěstí do dalších dnů. Děkujeme mi za takovou příležitost. Taky díky za to, co jste tady předvedli. Držíme palce do příště a měj se hezky. Ahoj. Yep, čau, čau. Tak celkem takový jako střízlivý zhodnocení. Tak to je GG. Ano, GG. No tak samozřejmě v ten moment se ti jiného zbývá, protože víš, že už jako se do té hry asi nedostaneš. No. Je to tak, no. Myslím si, že SMK to pojmenoval asi tak, jak to bylo. No. Překvapilo mě to Inferno vlastně. Ve výsledku pikli si ho. Chtěli se tam cítit confident. No. OK, tak my můžeme rovnou na další rozhovor. Opět máme Blogise, starý známý se Suby, tak opět vítej v našem vysílání. Ahoj, čau. Koukám na tebe, už se trošku usmíváš, máš lepší náladu než předtím po zápase s Kryptovou, tak panuje lepší nálada v celém týmu? Jo, určitě, jakože to je první oficiál, co jsme vyhráli na bootcampu, takže už bylo i takové to, že jsme vyhráli a dali jsme si pěstičky, takže v pohodě. No, já musím jako pokračovat vlastně v tom, co jsem se ptal i SMK. Vy vlastně Inferno hrajete v SA, hrajete ho relativně často, tak cítili jste se confident, když si to proti vám i Cade Games pikli, že jste si řekli, hele, v pohodě, tak máme tam dobrý mapy, jdeme na to? Jo, určitě my máme jako mapu, já nevím, dejme tomu nějakých 5-6 map a Inferno je taková ta lepší z nich, takže jsme byli rádi za celé to veto, jak probíhalo. A CT strana na Infernu někdy nám dělá problém a někdy ji dokážeme zahrát fakt pěkně, takže jsem rád, že zrovna teď to byla taková čistka. OK, nechám slovo Isabelce. Dobře, tak ještě jednou tedy ahoj. Vezmu ahoj. Si to tak, že jsme tady zmiňovali i z druhé strany, jak vlastně probíhal Ninja Defuse a co se odehrávalo u nich na TSku. Víme, že ty vlastně jsi na bootcampu a všechno, co se odehrává někde offline, tak je přeci jen více živější. Jaká byla atmosféra zrovna u vás na bootcampu, když se právě stala tahle věc v 25. kole?
My jsme se všichni začali smát Levimu, protože on sice dal ten Ninja Diffuse, ale postavil se k tomu, jak totální kopyto k té bombě. A ještě jak slyšel toho Samka, že v džungli, tak to z té džungle by ho viděl, takže my jsme tady všichni jako byli v napětí a zároveň jsme byli jako, že Levi, co s to udělal. Takže spíš jsme se tak jako zasmáli a už byl konec, no, už se blížil konec zápasu, takže to bylo takové uvolněnější. Mně ještě teda napadá možná, jestli bys dokázal třeba přiblížit, jak jste vstupovali do toho svého mapiku, protože jste šli na Mirage, na T-side, potom se vyhráte 16-0, takže jako konec konců vy jste se usmívali furt podle těch webkamer, co se pouštili divákům do streamu, ale bylo to takový, že jste jako byli úplně super klidní, nebo jste si říkali, hele, teď je nepodceňme, nestartujeme jako v confident pozici třeba na té mapě nebo něco podobného? Tak když vyhráš 16-0 na první mapě, tak je to takové, že asi vstoupíš do druhé mapy trošku se sebevědomím, ale my chceme postoupit na main event, takže tu padly takové ohlasy, jakože pojďme tryhard, ať postoupíme a ať si to můžeme ve čtvrtek rozdat o postup. A tak já to rovnou uzavřu, tak dáte si to o postup ze Sampy nebo skriptovou? Já si myslím asi, že s kryptovou, ale jako nechci podceňovat nějak tu kryptovou, ale myslím si, že Sampy jsou momentálně lepší tým a že si to pohlídají a my chceme ukázat, že jsme lepší tým než kryptova. Super, díky. No já možná k tomu doplním ještě jako jednu věc, protože jsme řešili vítězství 16-0, ještě i ten slavný defus. Je to takový ten důležitý ego boost, který to teď může celý změnit v tom, že po tom prvním spadnutí, řekněme, pádu na zem, se teď budete soustředit na to a prostě si věříte na to, že poletíte až na ten hlavní event? Já tak my díky tomu, že jsme na bootcampu, tak se můžeme podívat potom na nějaké demo, budeme mít den vlastně zítra na to, takže nějak potrénujeme, teď ještě, ať to nezní úplně jako výmluva, ale jeli jsme včera na bootcamp a musíme si zvyknout tady, kryptová byla daleko lepší první zápas, o tom žádná, ale myslím si, že v ten čtvrtek to bude úplně jiný zápas a my tu budeme na 100% ready. Super, tak jo, tak díky za tvoje slova, měj se hezky, snad se uvidíme v dalších dnech, ahoj. Díky moc, čauko. Tak, i blogy jsi to hezky zhodnotil, je vidět, že už není tak zkroušený, jako jsme se bavili předtím, kdy vypadal opravdu, že by byl schopný rozmátit snad úplně každýho, kdo by se na něj jenom blbě podíval. Tak jde vidět, že mu na tom záleží prostě, no, on je takový jako srdcář, ve sobě hraje už řadu sezon, takže já si myslím, že na něm jde fakt jako vidět, každá ta prohra a výhra o to víc, no. Tak jasně, je to ten držák Esuby. My ale máme připravenou opět elektronickou tušku, tak tě poprosím, Vojto, aby se z toho zhostil a opět se podíváme na situaci, kterou jsi pro nás připravil. Co to bude? Tentokrát to bude situace z první poloviny mapy Mirage mezi Esubu a Inside Games, kdy vidíme, Inside Games vedou 4-3, mohou, respektive byli v předchozím kole breaknutí, to znamená v rámci ekonomiky můžeme sledovat v tuto chvíli pouze pistole, nějakým způsobem, u Monstra je zvláštní, nevidíme zbraň, ale on má USPčko, je to SMK, tam jednu zbraň má, k té se dostaneme, bude velmi důležitá a na tomhle kole si budeme demonstrovat to, jak Esuba a Inside Games, oba týmy jeli na takové jako horské dráze těch kol, kdy se to přelévalo ze strany na stranu a ne vždy to bylo úplně pod kontrolou. Kolo začíná relativně klasickým setupem, tři hráči Esuby jsou v konektoru, což je hodně zajímavý. Každopádně jeden z hráčů, který je v tuhletu chvíli levy, píkuje do SMK a prohrává svůj duel, jen se stává osudným. Pechin sice refraguje, to znamená, že ta situace se o co si vyrovnává, ale teď umřou vlastně dva hráče, a to pak umře Miki i Pechin. Oba hráči umírají u stéru, kdy nebyli schopni se vůbec pokrýt a jak hráč na sajtu, tak jeho kolega v pekle byli připraveni. V tu chvíli se Esuba dostává do strašně problematické situace. Nejenom, že je rázem ve dvou lidech, ale zároveň dropuje zbraně i té zbylé čtveřici, což může být velká výhoda pro Inside Games, ale jak my si ukážeme dál, tak oni to nedokáží přetavit ve vítězný konec a je to velká škoda. Tady pro Inside Games obrovská smůla, že Shinky nedokázal zvládnout souboj s Blogisem, který už si tu druhou středu pohlídal úplně v pohodě. Jasně, to se může stát, ale teď sledujte, co tady předvede v tuhletu chvíli Luko. Luko háže flash, který spadne přesně za Monstra, jenž jsme viděli na začátku kola, ten má USPčko, ten nemohl dojít pro žádnou jinou zbraň a má k dispozici teda ještě ten Zeus. No a tu chvíli je to velká hra nervů, respektive takový velký gamble, jak to vůbec celé vyjde. Monstra je připraven na dobré pozici, ale padá mu tam ten flash od Luka a jeho spoluhráče. V tuhle tu chvíli Monster po smrti side dobit. Rychlá rotace, která přichází ze strany Inside Games, mohla by být o cosi rychlejší, protože Inside Games měli dobit to peklo, ale trochu to podcenili, jak rychle tam se chtějí dostat a v tuhle tu chvíli Blogi zvládá jeden ze soubojů v tenhle ten moment, no a tady vidíte,
odhalený hráč na shortu, kterým byl SMK, dostává instantně nahitováno. Dobrý posplend, kdy jeden z hráčů je za tím kárem, koukal vlastně do shopu, druhý z hráčů je za benchem, má pod kontrolou short. A v tu chvíli Esuba hraje dokonalý setup, který prostě jednoduše Inside Games nemohli překonat. Ale na tomhle kole jsem chtěl právě demonstrovat to, jak Inside Games v relativně dobře rozjetém kole i nedokázali zavřít a naopak Esuba využila těch svých kvalit, které má. Luko má neskutečný game sense a ty flashe jsme tam viděli několikrát. Super, díky za tenhle ten rozbor. Ještě se pojďme podívat na statistiky, protože i na téhletý mapě platilo to, co jsme řešili předtím. A to je Mickey, že toho se vyplatí sledovat a on tady měl 25 kilů. Já si říkám, ten kluk je v té Esubě docela krátkou dobu, ale ukazuje se jako jeden z klíčových střelců. No, jako naskočil do toho ve velkém stylu. A pokud bude pokračovat dál a nebude to jenom takový ten honeymoon, který se často skloňuje, tak si myslím, že na něm Esuba může velmi často stavět vlastně tu svoji hru, protože on je takový agresivní, dokáže se dostat do hodně, jiný hráči by měli problém v těch pozicích, protože jsou relativně nekomfortní, on se tam ale dokáže vždycky prosadit a myslím si, že na tomto Esuba může postavit. Tak jak už i bylo zmiňovaný, tak prostě Esuba tady na tohle vsází a ví, že právě tenhle line-up, který oni mají rozvrhnutý, tak jim nyní sedí a rozhodně do toho zapadá zmíněný Mikey, takže ano, určitě a vidíme, co se ještě vyvine z tohoto dál. A jak říkáš, cítí se komfortně, jde to vidět na jeho hře, není žádný, mně přijde ani pressure třeba ze strany týmu, že by pocitoval něco, co by mu bránilo v tom jeho stylu, v té jeho hře. Takže ano, není se divit, že má takovéto výsledky, pokud všechno šlape tak, jak má. A tam vlastně jako není ani ten vnější pressure, možná za mě bych dodal, protože Esuba jasně trochu upadá jako do toho, že už se nechodí do těch finálových zápasů, bude tam třeba to třetí, čtvrtý místo, ale to je nějaký proces, kterým ona si musí projít. A hlavně mi přijde vlastně jako, že na Mikeyho nebyl žádný tlak od té doby, co tam přišel. Nebylo to, koupili jsme hráče za XY, teď od něj čekáme to, že Insta deliverne prostě tady postup na RMRku, tady se vrátíme do Advance, tady dostaneme se do top 4 typ sportsí z GoPrak. Myslím si, že tohle strašně Esubě teď svědčí, že ona skládá znovu ten tým, nebo trochu obměnila. A hráč, který na něm bude velká úloha, tak není pod tím tlakem od začátku. Ano, ale zase možná tady může hrát roli to, že před ním takovýhle velký turnaj, kdy on ty zkušenosti z toho nemusí mít. Možná naopak on sám by se mohl dostávat pod ten tlak, jestli vůbec zvládne tu roli, protože hraje v Esubě. Esuba, i když prostě nepatří mezi top 1 a top 2 týmy dneska na CZSK scéně, tak stejně obecně ta organizace je velký pojem. Je to velká zodpovědnost za ten tým hrát. To ano, ale já si myslím, že jako má tolik zkušené spoluhráče, kteří vlastně jako dokáží podržet, že jako blogy se skvělej a dokáže to asi celý uklidnit, Pechin taky. Konec konců Desty, který si zažil tu roli hráče, který nepatřil k topfragerům, tak se posunul do role kouče. Myslím si, že stále má k těm hráčům a k tomu serveru jako hodně blízko, takže jako takový mentor. Já si fakt myslím, že tady se to schází docela dobře a jasně, je to jako velký turnaj, Esuba nebude patřit k favoritům, ale přesto si myslím, že jako budeme to hodnotit asi podle toho decider zápasu, no, ale přesto si myslím, že Mike je pro budoucnost slibný přístup a přestup. Jak říkáš právě Desty z pozice kouče, nedávno jsem s ním viděla interview, kde říkal, že bude mít velké nutkání se ještě vrátit k aktivnímu hraní, tak tady v této pozici si myslím, že jim to vyhovuje jako celému týmu a pokud by se k tomu nějak rozhodli, tak to by to opravdu musel být nějaký výjimečný moment, protože v momentální situaci Esuba si tolik natolik sedla i s Mikeym, že ano. Přijde Desty a Luko, nedaří se ti, dej se sestavit. Každopádně Esuba teď může čekat na to, který soupeř jí přijde do toho rozhodujícího zápasu o postup ze skupiny.